Já bych teda přivítal dalšího přednášejícího, kterým je Urza Sluzík von Mises z Institutu a svobody učení. A zároveň se s manželkou mají Svobodný přístav, což je spolek, který právě propaguje anarchokapitalismus, o kterém by měla být tahle přednáška nebo debata. A Urza taky o tom napsal knížku, první českou knížku o anarchokapitalismu, na kterou vybral v crowdfundingu 27 milionů a to bylo takový celkem slavný učení. Dobrý den, já jsem moc rád, že vás přišlo tolik a ještě než začnu, tak mám úplně první prosbu. Celou tuhletu seanci nahrávám a rád bych ji potom zveřejnil na YouTube, na svém YouTube kanálu. A prosil bych teda toho, kdo si nepřeje být záběru a nepřeje si být zveřejněn, jestli by nešel do tamtoho rohu místnosti, čímž se dostane mimo záběr. Kdokoliv teda jiný tady zůstává, tak počítejte tady s tím, že budete zveřejněni na internetu. Já, jo, tak jestli někdo chce, tak si tam může dojít, tam někdo, jo, ok. Dobrá, já jsem hrozně rád, že jste mě sem znova pozvali, asi tak po 2 letech, nebo když jsem tady naposledy přednášel. A trošku jsem se poučil z minula a rozhodl jsem se tu přednášku udělat takovou hodně interaktivní, záměrně jsem si nepřipravil ani slajdy, aby se to celé mohlo odvíjet víceméně podle toho, co vás bude zajímat. Já bych se napřed zeptal jako první věc, kdo z vás někdy slyšel slovo anarchokapitalismus? Myslím, krom anotace na tu přednášku. Super, tak půlka lidí, dobrá. Což znamená, že je tady asi tak půlka lidí, kteří to ještě neslyšeli, což je mnohem méně, než bylo minule. To je skvělý. A já vám teda řeknu na úvod pár věcí o tom, co to je a potom bychom si o tom mohli povídat, což znamená, že budu rád, když mi budete dávat dotazy, případně nějaké připomínky a podobně. Anarchokapitalismus je myšlenkový směr, který je založený na svobodě, vlastnických právech a principu neagrese. Princip neagrese znamená ve zkratce, že nebudeme proti nikomu iniciovat násilí. Něco takhle jednoduchého je věc, na který se víceméně všichni shodnou a všichni se shodnou na tom, že by se lidi neměli okrádat, že by si neměli vnucovat svoje názory násilím, že by neměli být nuceni třeba pracovat jeden pro druhého, když nechtějí a tak dále. Ačkoliv je to něco, je to takový, řekněme, takové to motto žij a nech žít, což je něco, co je hrozně populární a lidi se na tom jako rádi shodnou a rádi se k tomu přihlásí. Přesto ale většina lidí z tohohle všeho, co jsem tady řekl, dělá jednu výjimku a ta výjimka je pro stát. Když stát někomu třeba bere peníze, tak se to nazývá zdanění, i když ten člověk s tím nesouhlasí, tak je to v pořádku, když to dělá stát pro většinu lidí. A dokonce mnozí nazvou zlodějem toho, kdo daně nechce platit, jinými slovy se tím státem okrást nenechá. Stejně tak většina lidí bere jako v pořádku a normální, když nějakým způsobem stát nutí lidi, když jim nucuje svoji vůli. Jo, když se chováte nelegálně, když překračujete zákon, tak i v případě, že vůbec nikomu neubližujete, tak proti vám může být spácháno násilí a vy můžete být donuceni jednat tak, jak politici chtějí. A něco takového lidi často obhajují typicky dvěma způsoby. První způsob je, že řeknou, no ale máme demokracii, takže jsme si to všechno odhlasovali. To je sice pravda, ale je zajímavý, že tenhle ten argument slouží vlastně jenom k obhajobě toho státu a k ničemu jinému. Kdyby jsme si tady teď odhlasovali, že třeba někoho zmlátíme, tak asi neřeknete, že to je v pohodě, když si to většina lidí odhlasovala. A podobně, kdyby celosvětově probíhalo nějaké hlasování o tom, co se bude dít, tak to taky většina lidí neuzná. Podobně jako vidíme z historie věci, co si lidi odhlasovali, zjevně si má souhlasili a byli nemorální. Víš, třeba Hitler se dostal v nacistickém Německu k moci víceméně demokratickou cestou. A tak nějak vidíme, že je spousta příkladů, kdy demokracie a to, že si něco odhlasujeme,
prostě ze zlý věci dobrou neudělá. Přesto tohle to strašně často používáme k obhajobě vlastně všeho, co dělá stát. A druhá taková základní námitka, nebo základní obhajoba toho státu je, že stát nám poskytuje nějaké služby. Zdravotnictví, školství, silnice a tak dále. A že proto, že nám poskytuje ty služby, tak má právo nás k něčemu násilím nutit, případně nám násilím brát peníze. Ale opět, je to zase argument, kterým hájíme pouze stát a v obecném principu s tím snad nikdo nesouhlasí. Protože asi nikdo jiný než stát tady nemůže přijít, tak aby to všichni akceptovali a říct, já pro vás něco udělám, poskytnu vám nějakou službu a vy mi za to musíte zaplatit, ať chcete nebo ne. Jo? Nebo ať tu službu vůbec využíváte nebo nevyužíváte. A anarchokapitalisti se vlastně liší od ostatních lidí tím, že tyhle ty výjimky pro stát prostě neuznávají. A že říkají, útočit na někoho nebo mu brát jeho věci, peníze a prostředky je prostě špatně. A je to špatně, ať už to dělá jednotlivec, nebo to dělá nějaká mafie, nebo to dělá stát. Prostě ve všech těch případech je to neospravedlnitelný. Takže tohle v kostce bych tak řekl, že je anarchokapitalismus. A ještě než si o tom začneme nějakým způsobem povídat, tak bych rád ještě řekl jednu věc, protože lidi si často myslí, že když mluvím o tom, že stát je nemorální a neospravedlnitelný, tak si hodně lidí představí to, že ho chci jako zrušit v tom smyslu prostě zavřít všechny státní školy, zavřít všechny státní nemocnice a všechno, co je státní, prostě je konec a to znamená konec civilizace a návrat na stromy a tak dále. Tohle samozřejmě netvrdím a netvrdí to ani žádný jiný anarchokapitalista. To, co chceme, je vlastně jenom to, aby stát přestal držet monopol na ty služby, který poskytuje. Což znamená, aby bylo umožněno státu vytvářet konkurenci v jakémkoliv odvětví, aby nikomu nebylo zakazováno poskytovat takové služby, jaký chce, a aby lidi, kteří se rozhodnou nějaké služby nevyužívat od státu, ale od nějaké jeho potenciální konkurence, nebyli nuceni tomu státu neustále platit, i když by ty služby využívali jinde. Takže celá ta idea vlastně spočívá v následující věci. Máme stát, který teď poskytuje nějaké služby a následně vybírá peníze a vy musíte platit státu a ty služby musíte využívat od státu. A to, co já říkám, je v podstatě OK, tohle to nechme, jak to je, ale umožněme komukoliv, aby vedle státu poskytoval ty služby taky. Nezakazujme tuhletu konkurenci ke státu a nechme lidi, ať si sami zvolí, jestli chtějí tu službu využívat u státu nebo u toho konkurenta. A pokud je ten stát skutečně tak dobrý, tak by teoreticky měl nad všemi konkurenty vyhrát. Když to ukážeme nějakým konkrétním příkladu, tak třeba řekněme, že stát momentálně má nějaký pravidla, když chcete třeba, nevím, se otevřít restauraci, tak musíte splňovat spoustu hygienických norem, spoustu dalších věcí, musíte zaměstnávat lidi podle nějakého prostě zákoníku práce a tak dále a vztahuje se na vás. Vlastně v České republice máme asi 2 miliony právních norem, ne teda všechny se vztahují na restaurace, ale je to obrovský počet. A vzhledem k tomu, že neznalost práva neomlouvá a 2 miliony právních norem nezná nikdo, ani právníci, tak je to takový zvláštní stav. No a to, co vlastně bych chtěl je, aby když někdo řekne, hele, já si chci otevřít restauraci, ale nechci to dělat podle státu, chci si to dělat po svém. Chci si tam mít takový normy, jaký chci a klidně prostě si vyvěsím na dveře, tohle není státní restaurace, to nepodléhá prostě státním normám. A prostě ať si do ní chodí, kdo chce, je to nepovinný, můžete tam jít, nemusíte tam jít, ať si v ní pracuje, kdo chce, taky je to nepovinný a ať prostě ten stát nechá ty lidi dělat si věci po svém. Restaurace je samozřejmě jeden příklad, ale těch odvětví je celá řada. Takže tohle je tak asi ten začátek, který bych chtěl říct a teď bych se zeptal na pár otázek. Jo. Komu to, co jsem říkal, dává smysl asi tak, že by s tím nějakým způsobem souhlasil? Nebo komu to přijde prostě smysluplný? Dost málo? No, ne tak málo. To mě překvapuje. To jo, docela hodně. Druhý, kdo na to nemá názor víceméně, nebo kdo si říká, nevím, OK, ještě méně možná, nebo stejně. A poslední, komu to přijde jako úplně špatně, kdo strašně nesouhlasí. Jo, takže
Díky moc, to je asi nejvíc s tím nesouhlasí, super. Přesto mě ten poměr docela překvapil, protože když jsem tady byl před 2 lety, tak byl víceméně všichni nesouhlasili. Tak, já bych se zeptal lidí, kteří s tím zásadně nesouhlasí a byli by ochotni tady něco říct, kdyby každej, nebo tak každej, postupně to zkusíme, vezmeme vás několik a uvidíme, jestli budete mít třeba společnou nějakou námitku a zkusíme se o ní pobavit. Já bych rád teď, aby ty lidi, co hodně nesouhlasí, říkali, z jakého důvodu, tady. No, třeba jenom příklad toho, že by teda, když jsem to pochopila správně, tak člověk by měl možnost vybrat si mezi nějakou státní službou a službou nějakého soukromníka, ale když by teda si vybral službu soukromníka, tak by tomu státu nemusel nic platit. Přesně tak. Jenomže za tu službu, ten jako stát vlastně, že funguje na tom principu, že by měl vyrovnávat nějaké příležitosti. A ve chvíli, kdy bude prostě bohatý člověk a řekne si, nebudu využívat státní nemocnice, protože si můžu zaplatit mnohem lepší péči v nějaký nemocnici soukromí. Tak pak přijde chudej člověk, který ale na tu lepší možnost vlastně nemá a musí jít teda do té státní a musí něco zaplatit. Jenomže v tomhle případě se společnost může rozdělit na 2 možnosti, kdy ty bohatý, co na to mají, tak můžou chodit do té soukromé nemocnice a tím pádem ta státní bude dostávat z něčeho nic mnohem méně peněz. A ty služby se budou čím dál zhoršovat a nastane nějaký rozkol, kdy bude spoustu lidí bohatých a teda pár lidí bohatých, který teda budou mít mnohem lepší jako příležitost. Skvělá připomínka, sociální rovnost. To je určitě super. Kdo dál má podobnou připomínku nebo kdo se s ní ztotožňuje s tímhle, co říká slečna? OK, hodně lidí, super. Skoro všichni ty, co byli hodně proti. Chci se zeptat, budu na to odpovídat. Chci se zeptat, z těch, co byli hodně proti, je tady někdo, kdo má ještě nějakou zásadní jinou připomínku nebo výtku? A super, zase začíná, tak dáme někomu jinému. Ano? Jo. No, tak já to vezmu jako hned čím jste začínal. Mm-hmm. Vy jste nejdřív vytyšel nějaký jakože pilíře, na kterých my můžeme nějakou tuhle ideologii stavit. Že prostě bude to, tahle ideologie bude fungovat, pokud tohle. To si myslím, že jsem neřekl, ale OK. No, říkal jsi nějaký jako princip toho neagrese a takové věci. Jo, to jsem, omlouvám se, v tom případě se velice omlouvám, že to takhle vyznělo, ale nebylo to míněno tak, že když všichni budou dělat něco tak, bude anarchokapitalismus, tak to myšleno nebylo. Je to spíš něco, o co se ta myšlenka opírá. Podobně jako třeba náš současný stát se opírá o to, že má nějaký zákony, které lidi dodržují, ale taky je všichni nedodržují a hodně lidí je jako porušuje. Jo? Čili není to jako nutná podmínka, je to... Ne, tak to je v pořádku. Já jsem právě jsem chtěl polemizovat s tím, že když si takhle vytýčíme nějaký věřízek, který jsou podle mě úplně jako nefunkční, tak jako, že celý to padá. Ale pokud samozřejmě i vy přiznáváte, že někdy tyhle ty jako pilíře, nebo ať tomu říkáme, jak chceme, jsou nefunkční, tak vlastně moje otázka zůstává víceméně stejná. Pokud my už připouštíme, že ten princip neútočení nefunguje stejně, jako nikdy nefunguje prostě legislativa, lidi porušují zákony, tak jak vlastně, na čem ten anarchokapitalismus stojí, pokud se lidi nechovají podle toho principu neútočení? To je úplně stejný jako s tím státem, že jo? On vám taky, vám všichni nedodržují zákony, dokonce při jejich počtu pochybuju, že je tady nějaký člověk, který ještě dneska neporušil zákon. Přesto ten stát tady funguje, což znamená, že je rozdíl mezi tím, že řeknu, všichni musí prostě jednat takhle a jinak to nefunguje. A vy vlastně mluvíte o nějaké funkčnosti nebo nefunkčnosti. To, že něco není dodržováno všemi a pořád, neznamená, že to je jako nefunkční. Jo, tady se nebavíme o nějakém binárním principu, že prostě lidi buď to dodržují nebo ne. Víceméně ten rozdíl mezi tímhle a zákonama až takovej není, jo? Jakože máme tady nějaký zákony, které by teoreticky měly být dodržovaný a nejsou, a přesto ta společnost víceméně podle nich funguje. Dobře, ale u zákonů jsou prostě nějaký následky, nějaký represe, zatímco prostě když já poruším nějaký můj imaginární princip neútočení, tak najednou budu jako poušit, porušil jsem princip neútočení, ale tak to nevadí, příště se z toho pouším a snad to neudělám. Takhle to samozřejmě nefunguje, že jo? Čili, no ne, tak takhle. Já bych jenom rád, kdybychom
tu debatu vedli nějakým jako způsobem. Já se vám taky nevysmívám, že lidi nedodržují zákony. A jako samozřejmě takhle to můžete jako parodovat a říct, jako, že princip neagrese znamená, že když ho nedodržím, tak oh shit a smůla. Na druhou stranu, ta teorie je samozřejmě komplexnější a existují i volnotržní principy, jakým způsobem ochraňovat právě to vlastnictví, který je víceméně chráněno tím principem neútočení. Princip neútočení je v podstatě jenom úctou k vlastnickým právům a můžeme se podívat i do historie, kde vidíme společnosti, které fungovaly bez toho, aby měly centrický právo a měly vlastně právo policentrický. Jo. Čili to není něco, co by bylo tak úplně jako vymyšlený z ničeho, akorát, dobře, tak jestli můžu tu vaši otázku nějak shrnout, tak se možná ptáte na to, jakým způsobem by v takové společnosti bylo vymáháno právo, nebo jsem to shrnul úplně špatně? No, jako více méně, co mi prostě bude... OK, dobře. Když se mám do příkladu, co mi bude okay. Právě, že já chci tamhle něco a místo toho, abych dobře. Na základě kapitalismu to s váma vyměnil, tak... Jo, super, otázka, super, jo, to je skvělá otázka, jo, takhle je to skvělá otázka, takže vymáhání práva, sociální rozdíly. Můžeme vzít ještě tak. Já nevím, jednu, dvě věci. Je to něco, co zajímá hodně lidí, jenom abych se ujistil? Docela taky, super. A ještě můžeme vzít, tak já nevím, třeba jednu, dvě věci, kterými se můžeme zabývat, protože nestíháme všechno. Takže zkusíme, vy už jste měla jednu, tak... Dobře, tak já se ještě vrátím k té restauraci, jak jste říkal, že to samozřejmě příklad, ale pojďme se na to podívat. Zrovna konkrétně u té restaurace. Dobře, řekněme, že člověk si teda založí restauraci, napíše na dveře, nepodléhá to nějakým normám státním, blablabla. Nikdo to tam nenutí nikoho nutit, samozřejmě. A dobře. A teď tady ten člověk, jelikož tam teda nedodržuje ty hygienické požadavky a tak dále, tam prostě vaří nějaký závadné jídlo. Teď on to podává, prodává, někdo to naprosto svobodně koupí a bude mu potom blbě, bude nemocnej, bude, já nevím. Jsme takovou situaci, že člověk, který si v dobrý víře, že to bude normální jídlo, od někoho koupil jídlo závadný, ale jelikož jakoby to byla jeho svobodná volba a jelikož ten druhý člověk si na dveře napsal, to jídlo nepodléhá nějakým standardům, tak je to jako beztrestný. Tím se vracíme víceméně k tomu samému, čili vymáhání práva. Jo, já budu pak, jde o to, že já chci vědět, co jsou vaše nejčastější námitky, snažím se tady pozbírat, abych pak odpověděl na ty věci, které nejvíc z vás považuje za problém. Čili to bych shrnul k tomu vymáhání práva. Takže máme jeden sociální rozdíl a vymáhání práva. No a nejde tady spíš jako než o vymáhání práva, o to, že nějaký tady ty hygienický normy nás chrání od toho, aby se nám něco nestalo, a ne o to, že aby ten, co je porušil, dostane nějaké posti, ale pro naši ano. Určitě. A já netvrdím, že hygienické normy jsou k ničemu. Je strašně obvyklá věc, že lidi spojují stát s těma službama, který poskytuje, a neumějí si představit, že by je poskytoval někdo jiný. To, o čem vy tady mluvíte a co je zcela správný požadavek, je mít nějakou certifikační autoritu, která říká, tahle ta restaurace nebo tenhle ten člověk dělá svoji službu, když opustíme restauraci a obecně, tenhle člověk dělá službu podle nějaké kvality. Jinže dneska je to tak, že v některých odvětvích tohle to zajišťuje stát, třeba v případě těch restaurací. Takže není vůbec žádný důvod, aby to musel zajišťovat ještě někdo volnotržně, protože proč by to dělal, když už je to zajišťovaný tím státem. Na druhou stranu máte spoustu jiných odvětví, ve kterých ty standardy nezajišťuje stát a jsou zajišťovány prostě normálně tržně. Takže to, o čem vy mluvíte, je potřeba certifikační autority nějaký, která rozhodně je a máte pravdu. Akorát, že ten rozdíl je v tom, že já neříkám, nepotřebujeme certifikace a nepotřebujeme normy, to vůbec netvrdím, jenom říkám, nechme lidi, ať si vyberou, kde normy potřebujou a jaký, což znamená, že tu normu by tam neurčoval stát, ale tu normu by určoval někdo jiný, nějaký jiný subjekt, který například může fungovat tak, že testuje restaurace a ty, kteří procházejí, tak mají jeho prostě certifikát, že tohle to je jako v pořádku. Což znamená, že určitě to, co říkáte, je třeba, jenom to, co já tvrdím, je, že to nemusí zajišťovat stát. Každopádně bych teď ještě zkusil spíš teď, než bychom se zabředávali do nějakého konkrétního příkladu, ještě jako kdo má obecný námitky proti neexistenci státu, spíš než jako
ty jednotlivosti, aby jsme to pak mohli probrat. Obecná námitka? Možná. Tak co by mě vůbec vedlo k tomu, aby vytvářel nové věci a zkrátka neokopíroval tu myšlenku od někoho jiného a toho bych pak úplně nezničil. Čili vy mluvíte o duševním vlastnictví, jestli to dobře chápu? OK, duševní vlastnictví, teď si nejsem úplně jistý, jestli je teda téma, který chceme jako takhle. Zase se zeptám, kdo chce o tomhle tom vidět víc, ale musíme si uvědomit, že nebude prostor na všechno. Takže komu přijde duševní vlastnictví jako zásadní? Jo, méně lidé, no, tam v skupince. OK, tak se k němu třeba pak taky dostaneme. A poslední věc třeba tady? Vlastně při neexistenci státu, ano. Tak mně to tak přijde, že třeba by byly neregulovány nějaké věci, jako třeba migrace, a jakoby, jak by se to mohlo řešit na základě okay. Dobrá, migraci asi můžu zodpovědět, protože je celkem rychlá. Takhle, princip toho, jak to funguje, je teď, že nějaký politici rozhodnou o tom, jestli migrace ano nebo ne. Princip, který bych navrhoval já, je, každý vlastník pozemku si rozhodne, jestli tam teda někoho chce nebo nechce. Víceméně otázka přijímání migrantů by nebyla jako celospolečenská otázka, přijmeme x uprchlíků jako celý stát, ale otázka přijímání migrantů by byla, je tady nějaká neziskovka, která chce přijímat migranty, tak ale jim musí zajistit prachy, který musí vybrat, který jí nikdo nedá, která jim musí zajistit sama bydlení nebo práci nebo cokoliv. A až když jim to někdo zajistí, no tak si je sem může vzít. Ale prostě neexistuje, že by byli všichni nucený k tomu něco takového dělat. Ale zároveň ani neexistuje to, že by někomu bylo bráněno pomáhat, když chce pomáhat. Čili teď vlastně se rozhodujeme, jako ta otázka migrace je krásný příklad toho, jak vlastně ta státní politika rozdělí tu společnost, protože tady musíme říct jako celá Česká republika, ano, budeme někomu pomáhat a přijmeme ho, nebo ne, nebudeme pomáhat a nepřijmeme. To, co říkám já, je, ať si každá ta skupina lidí rozhodne, jestli chce pomáhat nebo nechce, a ty, kdo nechtějí pomáhat, k tomu nebudou nuceni, a ty, co chtějí pomáhat, tak jim v tom nebude bráněno. A ještě dáme teda poslední nějaký větší téma, abyste se hlásila, vím. OK, silnice. Doprava a silnice. Nebo dopravní pravidla, nebo řekl jsem špatně něco? Ne, jo, dobře. Dopravní pravidla a silnice. Přijde někomu tohleto důležitý? Hodně. Dobrá. To přijde asi nejdůležitější mi přijde. Dobře. Takže, protože na to poslední se hlásilo nejvíc lidí a už máme jenom 35 minut, tak vezmeme tyhle ty témata, které se otevřely, a to v pořadí doprava, protože na to se hlásilo nejvíc lidí, pak mi přišlo sociální spravedlnost a potom vymáhání práva. Takže, první věc doprava. Úplně stejně jako dneska silnici vlastní stát, tak by bez státu tu silnici vlastnila nějaká společnost, třeba nějaká akciovka a podobně. Tahle společnost by na té silnici určovala pravidla. A protože kdo je majitel a vlastní silnici, tak ten říká, co se na ní bude dít, jako kdekoliv jinde, prostě majitel si určuje pravidla, což znamená, že by řekl, že se tam nesmí jezdit v protisměru a v momentě, kdyby tam někdo jel v protisměru, tak by to bylo porušení tohoto pravidla, který by bylo víceméně na úrovni toho státního, akorát, že by bylo prostě vynucovaný tím soukromníkem, ano? Jako jedete z Prahy do Brna, tak jste uprostřed, kde prostě musíte jako otočit a jet jako druhou stranu. Zopakuju otázku, protože myslím, že nebyla slyšet dozadu. Slečna se ptá na to, když bychom měli dálnici a někdo by si koupil prostě 5 kilometrů dálnice uprostřed toho a teď by řekl, že tam se musí jezdit vlevo prostě. Nebo co? Nebo se tam nebude moc jezdit. No, první věc je, že něco takového je námitka, kterou vymyslíme, když chceme jako vymýšlet, co by se tak hroznýho mohlo stát, ale moc nepřemýšlíme o tom, jaký jsou reální motivace těch aktérů. Když dneska máte třeba, představte si, že byste dneska měli Tesco nebo velký nákupní dům a teď byste se ptali, co když někdo přijde a koupí tam ty dveře prostě a řekne, tady přes ty dveře nesmí nikdo chodit. To by se stát jako by mohlo, ale on ten majitel toho obchoďáku je logicky nikomu neprodá, protože by tím přišel o svůj biznis. A tohle je jakoby podobná otázka.
Samozřejmě, že kdyby někdo měl obrovskou dálnici, na který vydělává strašný peníze, a byl by tak strašně hloupej, že by prodal jejich 5 kilometrů někomu, kdo tam zakáže průjezd a tím si úplně zlikvidoval celou svoji živnost, tak by se to stát mohlo, ale my vidíme z reálného prostředí dneska, že takové věci se prostě nedějou, protože když někdo má nějakou obrovskou živnost, na který prostě vydělává, tak z ní neprodá malý kousek jako třeba dveře nebo 5 kilometrů dálnice někomu, kdo mu celou tu živnost zablokuje. Protože prostě ta motivace tady není. Teď je velký množství dotazů, tak to můžeme zkusit nějak postupně. Přesně tak. Jo. Jasně. Může a tím se dostáváme k tomu vymáhání práva, který vezmeme pak na konci. Teda, když vy jakoby říkáte, proč by to někdo dělal, ano. Tak co, to jakoby chápu, jako, že zablokovat to nemá smysl, ale co by se třeba někdo jako rozhodl to spoplatit? A hned by nám to vydělával a nebylo by to prostě jak regulovat? No spoplatněný to samozřejmě bude. Jako i dneska to je spoplatněný. Dneska vlastně na spotřební daně za benzín a na prostě poplacích vlastně motoristi platí ještě i daleko víc, než kolik ty silnice stojí. Takže spoplatněné silnice rozhodně budou, jako všechno, a není to principiálně nic proti ničemu, protože vlastně za všechno platíte. Akorát ty věci, které poskytuje stát, se zdají, že jsou jakoby zadarmo, ale za ně platíte taky, jenom jiným způsobem. A úplně stejně, jako platíte, když jdete do kina, jako platíte za benzín, jako platíte za jídlo, tak můžete platit i za prostě průjezd, jako silnicí. Dobře, tak když to byl váš dotaz, tak ještě jednou a už, no. Mně nešlo o to, abyste mi zpochybnil to, co jsem řekla, ale ano. Nešlo o to, abyste jako vyřešil tu problematiku, to, jak byste to chtěl udělat, protože to je nemožný. Kdyby prostě někdo si jen tak koupil 5 kilometrů dálnice, tak prostě, jak byste to chtěl vymáhat? No ne, ten problém je v tom, že dneska taky nikdo neřeší, jak byste vyřešila, když by někdo přišel a v nějaký věci, která je soukromá, by si z toho koupil kousek a teď by to všichni nemohli využívat, že jo? To... No, musí to být na to připravený, protože to je jako celý stát by tohle to využíval a teď jako... No ne, tak to je... Teď se vám to celý jako pokazí prostě na 5 kilometrů. Ale vy nikde, to je... Podívejte, řešíte situaci, která je extrémně hypotetická, extrémně nepravděpodobná a nikdy nevidíte, že by se taková situace stala. Fakt je to jako na úrovni toho, že máte někde obchoďák a někdo koupí dveře prostě. Prostě nikdo neprodá dveře někomu, kdo mu je zastaví. Ale já teď mluvím o so... Prosím trošičku jenom ticho, protože pak není slečna slyšet. Já vás uřvu, ale silnice jsou státní, ale já teď mluvím o obchoďáku, který je čistě soukromý. Obchoďák je jeden příklad. Těch... Cože? Já vím, že mluví o silnici, ale dávám příklad. Vy mluvíte o silnici, která je soukromá a kladete jako argument. Co když ten businessman, který vlastní celou silnici, kousíček z ní prodá někomu, kdo mu ten biznis zkazí? A já říkám, takovýhle chování prostě nevidíte, takovýhle chování se reálně nebude vyskytovat. A pokud se někde jako extrémně vyskytne, tak je to super nepravděpodobná situace, který můžu porovnat k tomu, když řeknu, vy jste zastánce demokracie a co, když se 200 poslanců domluví a odhlasuje zákon, že těch 5 kilometrů té dálnice tam zavřou? Jako, můžou to udělat. Jo, prostě jako nikde v žádném systému nemáte garanci toho, že to bude prostě safe. Jo, to nemáte ani v demokracii, to nemáte ani bez státu, to nemáte nikde. A úplně stejně jako dneska se vám může stát, že se 200 poslanců domluví a vydá zákon, že prostě 5 kilometrů D1 bude zavřených navždy. To se stát může, tomu jako nemůže... Ale máte to nějaký ještěný nějakýma normama, ale tady to prostě nemáte jako osobně ještěný. Může se vám objevit Ale to se dneska může stát taky. Podívejte. To, co moje odpověď je, není pravda, že by se to nemohlo stát. Jo, prostě já neříkám, nemůže se to stát. Ano, může se to stát. Ale moje odpověď je, může se to stát i dneska. Pokud budeme předpokládat, že lidi budou jednat nějak úplně dementně, tak se může stát cokoliv, ale může se to stát i dneska a může to stát i bez státu. A podobně jako dneska, když se nám prostě poslanci blbě vyspějí a rozhodnou se, že zablokují 5 kilometrů dálnice, ano, můžou to udělat, tak prostě vydají zákon, který zablokuje tu D1 a můžete mít zablokovanou D1. I když je to strašně nepravděpodobné, že to stane, ale stát se to může. Tak úplně stejně na volném trhu může být podnikatel, který má celou, je to velká akciovka, která má celou svoji živnost té silnice
a najednou se prostě celá správní rada sedne a řekne, potopíme celý svůj biznis a nasademe tím lidi prostě. Jako, jo, může se to stát, ale velmi pravděpodobně se to nestane, podobně jako ty poslanci velmi pravděpodobně tohle neudělají. Já chci jenom vědět, jak byste by to vyřešil, protože tady to máte ještěný senátem a máte to ještěný i jako prezidentem. Nemáte to ještěný senátem. Ano, teďka to máte ještěný. Ale když... Ale tak to je stejný, jako kdybych vám řekl, tak v té akciovce bude správní rada a ta bude ještěná nějakou smlouvou a tak dále. Prostě vždycky je to o tom, že když se dostatečný počet lidí zachová úplně hloupě, tak se stane něco hroznýho. A já vám můžu říct, v té akciovce bude správní rada, která to bude jistit prostě něčím a budou tam mít nějaký pravidla, jo? Stejně jako dneska ten senát a ten parlament. Ale prostě obecně jako nedává smysl se ptát na otázku, co když se nějaká skupina lidí zachová nějak úplně jako ujetě a ono se pak stane něco hroznýho, co s tím uděláte. Protože tahle ta otázka nemá vůbec nic společného s existencí nebo neexistencí státu. Tu otázku si můžete položit klidně dneska a můžete fakt říct, jakože já bych se vás mohl ptát, když jste zastáncem demokracie, jak zabráníte tomu, aby nám poslanci a senátoři uzavřeli D1? A co uděláte, když to udělají? No taky nic neuděláte prostě. Jako neexistuje, jakoby je obecně chybný argument předpokládat systém, který nemá žádnou díru. Takový neexistuje, se státem ani bez státu, prostě takový není. Teď zkusím nějaké další otázky, já myslím, že vy se hlásíte dlouho. V případě státu, dejme tomu tohle, co se děje. Když to stát odsouhlasí, máme tady tu možnost toho, že se sejde několik lidí, proběhne tady několik demonstrací, udělá se referendum a ty lidi, jelikož stát podléhá těm lidem, tak ty lidi to sami odsouhlasí, že to nechtějí, takže se to vyřeší a celá vlastně svým umem to musí předělat. No. Co se stát, což se nemůže vlastně stát, když je to soukromý vlastník, protože on dělá všechno vlastně pro svůj prospěch. A no právě. On je ten, kdo zdiktuje ta pravidla. To jste řekla úplně skvěle. Dobře, jdeme to. Ale on je ten diktátor těch pravidel, tím pádem jeho vlastně, i když vy s tím nesouhlasíte, jdeme tomu, jako silnice, tohle je abstraktní příklad, ale když například vezmeme v potaz ekologii, takže firma, která... Já bych teď hrozně neradšel do ekologie, protože zase další obrovský téma. Jo. Jako, ten problém je, že máme tady hodinu a já třeba mám na tohleto, na tom YouTube třeba 20 hodin přednášek a prostě každý to téma má třeba, že bych o tom mohl mluvit 2 hodiny. Jo. Takže ekologii bych teď nechal stranou a můžeme ji třeba probrat, když mi pozvete někdy za rok nebo takhle. Ale fakt bych nerad zabrušoval jako do dalšího tématu, protože to jinak nikdy neuzavřeme. Každopádně vy jste řekla hrozně dobrou věc. Vy jste řekla, ten soukromník jedná ve svůj prospěch. Ano, on jedná ve svůj prospěch a právě proto to neudělá, protože jemu jde o zisk. A úplně ale stejně jako... Ale mluvíme o těch silnicích nepravděpodobných, ale jinak, kdybychom mluvili o něčem, co se ano. reálně děje. Ano, dobře. Se čím jo, dobře. Dobře, tak když se něco reálně děje, tak ten soukromník, úplně stejně jako na tu vládu, tlačíte tou demonstrací, tak na toho soukromníka tlačíte tím, že si buď kupujete nebo nekupujete jeho služby a výrobky. Což znamená, že když soukromník udělá blbý rozhodnutí, tak lidi si přestanou kupovat od něj jeho služby a výrobky. Vy třeba se můžeme podívat na nějakou Nokia, která měla strašně velký prostě segment trhu a pak udělali pár blbých rozhodnutí a lidi si přestali kupovat jejich telefony a oni zkrachovali. Jo. Prostě takhle vy působíte na toho soukromníka. A úplně stejně jako na tu vládu můžete působit demonstrací nebo volbama nebo něčím takovým, tak na tom trhu můžete působit tím, jestli využíváte nebo nevyužíváte něčí služby a jestli si od nich kupujete nebo nekupujete to, co oni vám nabízejí. Což znamená, že sice teoreticky ten soukromník si určuje pravidla, ale to je stejný jako říct o těch politicích. Ty politici si taky určují pravidla. Politici i soukromník si určují pravidla, akorát, že jsou nějaký vlivy z okolí, který je nutí k tomu určovat ty pravidla nějakým způsobem. Soukromníka donutíte změnit pravidla, nebo donutíte v uvozovkách změnit pravidla tak, že od něj třeba přestanete nakupovat, nebo dáte nějakým způsobem jako najevo, že to, co dělá, nechce a on přestane vydělávat. A u toho politika ho zase v uvozovkách donutíte demonstrací. Samozřejmě se na to oba dva můžou vykašlat, ale taky nemusí. Jo? Takže prostě nikdy zase nemáte 100% jistotu, že to pomůže, ale jsou vlivy, které působí na to i na to. Kolik máme? Jo, ještě máme čas. Tak no, vy jste říkal, že neexistuje. Jo, pardon. Omlouvám se, ne, mluvte, pak vám dám slovo. Systém, který nemá žádný dír, ale tohle mi přijde, že prakticky, i kdyby se lidi nechovali šíleně, což můžou a je větší šance, že se tak budou chovat jako samostatní lidi, než jako celá vláda. Ale počkat. Dobře, to je jedno, to je úplně opustné. Jakoby to nemůže fungovat přece ani i když ty lidi právě tyhle šílený rozhodnutí dělat nebudou, protože když já vlastně v tvojí silnici,
a říkám si, že jakoby pro mě i pro všechny ty lidi bude dobrý, když tam budou tyhle pravidla. Mm-hmm. A nějaká jiná silnice bude mít zase další ano. pravidla. A to jakoby budu se muset naučit jako na 1000 řidičáků, aby vůbec mohla jezdit. Super dotaz. A jasně, je tady dotaz, já ho zase zopakuju, protože ho předpokládám, lidi neslyšeli. Je tady dotaz, že dobře, asi nikdo nekoupí teda 5 kilometrů dálnice, ale může se stát, že bude jedna silnice, která bude mít jedny pravidla a druhá, která bude mít prostě jiný pravidla. Což je jako blbý. A když by si každý majitel silnice určil úplně jiný pravidla, tak nakonec tady budeme jezdit podle 1000 pravidel, což je jako hrozný. Otázka, jako odpověď je zase, proč se něco takového nestane. Nestane se to ze stejného důvodu, proč třeba, když přišly bankovní karty platební, tak všechny banky udělaly kompatibilní bankovní karty a kompatibilní bankomaty. Prostě proto, aby ty lidi mohli ze všech bankomatů vybírat, protože jim to dávalo to, že mohli dát těm zákazníkům lepší servis. Něco podobného je to s těma silnicema. Vlastník silnice vydělává na tom, že je to tam průjezdný, že se tam nedějou nehody, že mu lidi platí za to, že se tam můžou dopravovat. Což znamená, že to poslední, co vlastník silnice chce, je mít na své silnici nehody. Důvod, proč se tam nechce mít, je, že o to jednak stojí prachy, ničí mu to jeho silnici, okolí té silnice a navíc ztrácí zákazníky. Což znamená, že poslední, co chce vlastník silnice, jsou nehody, protože to není dobrý pro jeho biznis. I když pomineme, samozřejmě druhá věc je, že tam umírají lidi, což on nechce, ale i když bychom teda řekli, že je svině a že mu je jedno, že tam umírají lidi, tak ono ani pro jeho biznis není dobrý, když tam umírají lidi a když jsou tam havárie. Což znamená, že to poslední, co chcete, je udělat si silnici, která má jiný pravidla než všechny ostatní, protože na vaší silnici se pak bude víc bourat. A úplně stejně, jako dneska soukromí firmy koukají na spokojenost svých zákazníků, která je prostě pak plyne z toho, jaký oni tam nastavují pravidla a oni mění svoje pravidla podle toho, aby byli z jejich zákazníci spokojení a koukají se prostě, já nevím, když máte e-shop, tak se kouká, kolik objednávek je doručeno bez chyby a tak dále. A když zjistí, že tam jsou nějaké chyby, tak samozřejmě dělá kroky k tomu, aby se zlepšil. Úplně stejné věci bude dělat podnikatel s tou silnicí, což znamená, že on prostě má nějakou silnici, teď zjistí, že jsou tam nějaké nehody a potřebuje ty nehody, aby klesaly a samozřejmě bude upravovat pravidla tak, aby ty nehody klesaly. Což mimo jiné znamená, že bude třeba na nebezpečných úsecích třeba, já nevím, snižovat rychlost nebo něco takového a zároveň to může ale znamenat i to, že přizpůsobí své pravidla ostatním, protože samozřejmě zjistí, že když všichni mají třeba jezdit vpravo a najednou on by se dal jezdit vlevo, tak tam bude mít víc nehod, což znamená, že pro ně je výhodný jezdit vpravo. Děkuji za dotaz, byl to dobrý dotaz. Ještě k silnicím dáme poslední, protože tam se někdo hlásil hrozně urputně. Ano. Ano. Jo. To lidi budou lítat? Protože jakmile teda nemáme stát, který se nějakým způsobem drží na nějaký hladině, tak kdo mu zabrání, aby, když ten celok se nerozdělal o to, aby to zablokoval celkově a aby věděl, že na těch, které se potřebují dostat někam. Tak oni nemusí lítat, oni můžou třeba jezdit vlakem, že jo, když už jste se tak zeptal. Nicméně jde o to, že obecně, to je taková ta otázka na takovou tu jako v úzovkách monopolizaci, a obecně jde o to, že když máte někoho, kdo vlastní takhle silnice, tak mu nekonkurují jenom další silnice, který mu samozřejmě konkurují taky, třeba nepřímý, ale konkurují mu i železnice, konkurují mu ostatní druhy dopravy. Přičemž zase jakoby přicházíte ze situací, která už je jako hodně špatná, jako ve smyslu, najednou nějak někdo skoupil všechno a vlastní jako všechny silnice, což se samozřejmě jako stát může. Na druhou stranu celá ta problematika těch monopolů je, že typicky v momentě, kdy někdo začne příliš mnoho drtit svoje zákazníky na tom, že má jakože dominantní pozici na trhu, tak se začnou nacházet nový způsoby, jak se třeba dopravovat. A on třeba ten, kdo vlastní ty vlaky, může strašně moc využít toho, že najednou začne ty lidi dovážet, že začne ty lidi dovážet líp. Takhle, na sérii otázek, takhle, obecně, když se bavíme třeba o anarchokapitalismu, tak je strašně oblíbená série otázek a co když, a co když, a co když, a co když. Takže něco se řekne, teď se bavíme o silnicích právě, i o vlacích lidí, prostě o dopravě.
A když, jako vždycky můžete na všechno říct, a co když něco, a co když něco. Problém je, že to samý já vám můžu říkat tady v té demokracii. Jo? Já vám můžu říct, a co když prostě teď poslanci odhlasují tohle? A co když jim to senátoři schválí? A co když lidi si to potom u voleb neodhlasují zpátky? A co když něco a tak dále? A co když někdo udělá skvělou kampaň? A tímhle tím způsobem se dá na strašně nepravděpodobnou situaci vlastně jakoby schodit úplně cokoliv, že když se budou dít nějaký věci, tak to prostě dopadne špatně, což už jsme tady víceméně řešili. Ano. Ano. Bude ho rozprodávat, bude ho rozprodávat za astronomické ceny, které si nemůžou lidi, kteří jo. mají vyvolit. Kdo mu v tom zabrání? Dobře, já na toto ještě odpovím. Já na tohle ještě odpovím a pak už to téma změníme. Já se omlouvám, už další otázky k silnicím ne, protože jinak bychom prostě já bych jako klidně odpovídal dál, ale prostě už bychom to nestíhali. No. Celkově jsme teď ještě u téma silnic a na téma nemoc ještě odpovím a pak říkám, že další dotazy na silnice už ne. O nemoci. Vy jste přišel s příkladem, že by ten, jakože v uvozovkách monopol nebyl na silnicích, ale byl by na nějakém léku. Samozřejmě, když máte lidi, kteří trpí jako strašně smrtelnou nemocí, tak můžete zvolit dvě obchodní strategie jako farmaceutická firma. Buď si řeknete, že to prodáte těm několika milionářům, čímž všechny naštvete a vyděláte od několika milionářů dost peněz, anebo se rozhodnete, že ten lék budete prodávat za nějakou normální cenu, čímž pádem se na něj dostane daleko víc lidí a vy vyděláte potom ve výsledku ještě víc, protože ostatně je dost typický, že vy jako firma chcete mít jako hodně zákazníků. Jo? Takže co byste ještě mohl udělat, to by bylo asi nejlepší. Jakože když se zamyslím nad tím, když byste neměl žádnou regulaci a byl jste jako businessman, tak budete ty léky možná lidem prodávat podle toho, jak jsou bohatý. Čili těm bohatým je prodáte za hodně a těm chudým je prodáte za málo, například. Protože chcete aspoň něco vydělat. Ne, vy nebudete vlastnit monopol s lékama. To nedává vůbec smysl. No, protože vlastnit monopol můžete jenom tehdy s lékama, když vám stát dá licenci na to, že vy jste jediný výrobce léku a ostatní je nesmí vyrábět. Vy, když... Ale tak vy jste je vymyslel, budete mít svůj lék, ale nebudete jediná farmaceutická firma, protože kdokoliv může jít a založit si taky farmaceutickou firmu. Takže vy budete... Cože? Ale tak vy jste řekl monopol s lékama, že jo? Tak monopol s lékama nebude mít nikdo. Pokud vy jste vymyslel ten jeden lék... No, ano. Pět lidí, jeden z nich je milionář, čtyři z nich jsou chudí. Tak to prodáte jenom tomu milionář. OK, tak se zase dostá... Dobře. Teď jsme se zase dostali k něčemu, co je úplně typická otázka anarchokapitalismus. Je pět lidí na světě se vzácnou nemocí, jeden z nich je milionář a čtyři z nich jsou chudáci, co se stane? Jako, takovouhle otázku obecně nemá moc smysl vůbec řešit, protože zase, jako, typicky se vůbec nedostaneme k tomu, že by se to stalo. To k tomu se nedostaneme ani teď. Pokud pět lidí na světě má nemoc... Dobře, ještě na to jednou odpovím a pak už další téma, jo. Odpověď. Pět lidí má nemoc, jo. Ekonomická, dáme si prostě čistě, co se ekonomicky vyplatí té farmafirmě. Pět lidí má nemoc, jeden z nich je milionář, čtyři z nich jsou chudáci. Vy chcete co nejvíc vydělat. Co uděláte? Když jste blbci, tak prodáte lék k tomu milionáři a ty čtyři necháte umřít a vyslechnete si z médií na sebe hejt. A když jste chytrý, tak prodáte ten lék tomu milionáři za úplně stejný prachy a těm čtyřem, a vyděláte si to samý, a těm čtyřem ho pak buď dáte zadarmo a ještě si vyslechnete, jak jste jako skvělej, že jste pomohl lidem, anebo si od nich vezmete aspoň něco a vyděláte stejně víc. Což znamená, že i z čistě ekonomického pohledu, případ, kdy je pět lidí nemocných, jeden je milionář a čtyři jsou chudáci, nemá smysl ty čtyři nechat umřít, i kdybyste jim ten lék měl pak dát zadarmo, protože už toho stejně vyvinuli pro toho milionáře a máte ho vyrobený. Že? Což znamená, že reálně i takováhle situace má čistě ekonomickou odpověď. Nicméně teď se dáme k další věci a to bude ta sociální spravedlnost, s kterou jste přišla vy. Principiálně existuje... Takhle, ty dotazy, které tady teď jsou, já se fakt omlouvám, ale já je prostě nemůžu zodpovědět, protože na to není čas. Takže prostě fakt sorry, jo, já se omlouvám, ale prostě
teď opouštíme silnice a jdeme k sociální spravedlnosti. Obecně existuje přesvědčení, že stát tady je proto, aby pomáhal těm chudým a bral od těch bohatých. Problém je v tom, že stát v konečném důsledku za prvé strašně moc škodí i těm chudým a za druhé ty chudí ještě navíc vytváří. Což je něco, co málo kde uslyšíte a je třeba se nad tím zamyslet trošku z ekonomické stránky věci a nekoukat se jenom na to, co je prvoplánově vidět, jako například stát dá někomu dávky a tak dále. Stát dává chudým lidem nějaký peníze, protože jsou chudí, to je sice pravda, ale zároveň vymýšlí strašně moc regulací, které dopadají nejhůř právě na ty chudí. Konkrétně, když stát reguluje prakticky jakýkoliv odvětví, tak ho nikdy nezreguluje tak, aby tím zabil ty obrovské korporace v tom odvětví. A ty regulace budou špatně dopadat typicky na ty úplně malinký firmy. Když pomineme, že ty korporace mají momentálně sílu vlastně i vytvářet zákony, protože se je můžou prolobovávat, takže si vytvářejí zákony sobě na míru a malé firmy tohle to udělat nemůžou, tak i když ten úředník chce dělat to nejlepší, co může a vymýšlet regulaci tak nejlíp, jak dokáže, tak se podívá typicky na to, jak v tom odvětví fungují ty fakt největší a podle těch tu regulaci napíše a ty malí mají problém. I když pomineme ještě tohle, tak i když vznikne nějaká regulace obecně, tak ty velké firmy mají strašně moc lidí, právníků, účetních a dalších, kteří jenom řeší, jak těm regulacím vyhovět. Za to ta malá, když prostě pár lidí dělá něco v garáži, tak ani nemají na to, většinou ani nezjistí, že k té regulaci vůbec došlo a pak dostanou jenom pokutu. Tady jsem dával příklad na obrovské korporace a malé firmy, ale ono to poškozování potom v důsledku toho dopadá i na ty opravdu jako nejchudší jednotlivce. Konkrétně. Řekněme, že máme prostě prodavačku v Tesku, která má mizerný plat a její šéf si s ním vorá, protože ona má prostě problém, protože těch prodavaček je hrozně moc. Je tam přetlak nějaký nabídky pracovní nad poptávkou a ona má v důsledku toho potom nějaký nízký plat a špatné podmínky, protože kdyby jich bylo tak málo, tak by si ty prodavačky mohly ty podmínky určovat líp. Obecně to takhle platí v každém segmentu trhu. Prostě kde máte převis těch pracovníků, tam si ty pracovníci kladou podmínky a kde máte převis zaměstnavatelů, tam si kladou podmínky zaměstnavatele. Krásný příklad je třeba IT, když se podíváte na programátory. Já vás poprosím, když tak trošičku potichu. Když se podíváte na programátory, tak těch je málo, a proto si víceméně oni kladou podmínky na jejich zaměstnavatele. Ten trh tam funguje víceméně naopak. Což znamená, zaměstnavatelé nadbíhají zaměstnancům, kteří potom mají vysoké platy a určují si vlastně podmínky. Tam, kde je ta situace obrácená, to funguje právě naopak. Co z toho plyne? Z toho plyne to, že takzvané ochrany zaměstnanců potom způsobují, že je méně podnikatelů a více zaměstnanců, logicky. Protože když ta prodavačka z Teska kdyby neměla žádný regulace kolem sebe, tak ona může jít a prostě pořídit si stánek s gulášem a jít na ulici prostě prodávat jídlo, cokoliv takového. Nemusí k tomu mít účetnictví, nemusí k tomu mít daně, nemusí k tomu mít EETčko. Prostě každý takový člověk, který je nekvalifikovaný, může jít a něco začít dělat. Nebo může i začít dělat pro někoho. A je to strašně jednoduchý, protože když nemusí jako mít nějakou prostě strašně složitou pracovní smlouvu, která vyhovuje celému zákoníku práce, tak tenhle ten člověk si může poměrně snadno sehnat práci, protože nikdo se mu nebojí tu práci dát. V důsledku veškeré ochrany zaměstnanců se děje to, že ti zaměstnanci mají potom na trhu horší pozici, protože je míň těch, kteří jdou něco dělat sami. Ona i ta prodavačka třeba z toho Teska nebo od někud, když půjde dělat jakoukoliv práci, kterou by chtěla, prostě, udělat si něco, začne lidem prodávat, prostě. Může si klidně otevřít e-shop a tak dále. Dneska k tomu jsou obrovský legislativní problémy. Když by tyhle ty všechny hranice odpadly, tak začne být méně zaměstnanců, více lidí začne dělat na sebe, nebo dokonce zaměstnávat druhý. A tím pádem se i těm úplně nejchudším zlepší pozice, protože na trhu práce potom začne být méně zaměstnanců a více zaměstnavatelů, což je to, co těm zaměstnancům a těm opravdu chudým ve skutečnosti pomůže. Což znamená, že stát
sice chudým nějakým způsobem pomáhá, ale na druhou stranu jim i obrovským způsobem škodí. Teď dáme nějaký dotazy. Zaprýdám vás, protože to byl váš, protože to byla vaše připomínka. Já bych chtěla říct, že tvrdíte, že třeba ve státech, kde taková regulace není, se ty chudší lidi mají. Ne, ona ta regulace je prakticky všude. Ona... No, ale když se třeba podívat, tak stát garantuje nějakou minimální mzdu. No, tak nějaký různý mzdy, ano. Ano. Náš stát rozhodně. Jo. A když se podíváte do státu, kde takovýhle, takováhle garance tý minimální mzdy není, tak ty jsou prostě lidi, kteří makají a dostávají míň, než za den dostanou míň, než jim stačí na obyčejný přežití. Na jako nějaký úrovni. Když to v našem státě je, a jich tam relativně dost více, v našem státě, která právě takovouhle věc garantuje, tak lidí, kteří by opravdu žili pod hranicí chudoby, není za stolik. Problém je, že ta kauzalita je obrácená. Já zase zopakuju dotaz, aby všichni věděli, na co, jaký je dotaz. Dotaz byl, že když máte stát, ve kterém je minimální mzda, tak může být třeba bohatší než stát, ve kterém není minimální mzda a kde ty lidi bez minimální mzdy prostě pracují za strašně málo, že s tím pomalu ani nevídou. Moje odpověď zní, že ta korelace je obrácená. Není to proto, že někde zavedu minimální mzdu a v důsledku toho ten stát zbohatne. Je to proto, že tam, kde je ten stát dostatečně bohatý, si může vůbec dovolit zavádět tu minimální mzdu. Krásný příklad je socialisty opěvovaný Švédsko, který dávají všude jako příklad, podívejte se, je to úžasný sociální stát, který funguje. Ale stačí se podívat do historie Švédska, jakým způsobem Švédsko bohatlo. Švédsko byla divoce kapitalistická země, ve které bylo minimum regulací a ty lidi tam fakt makali a stali se strašně bohatýma. Stali se tak bohatýma, až si mohli dovolit i ten socialismus. A když se podíváte obecně na to, jaký je ten společenský vývoj, ta společenská dynamika té minimální mzdy, tak je to typicky tak, že nějaký stát tu minimální mzdu třeba nemá, nebo jí má malou. Bohatne, čím míně tam regulací, tím rychleji ten stát bohatne. A potom přijdou a nasadí tam minimální mzdu. A řekne se, je hele, minimální mzda, ta způsobila to bohatství. Ale ono to bylo přesně naopak. Ostatně, když byste dneska přišli do nějaký Indie a nasadili jim tam minimální mzdu stejnou jako tady nám, tak to bude pro ně jenom katastrofa. Ostatně ono si stačí představit, kdybychom tady dali minimální mzdu 30 tisíc. Co se asi tak stane? Bude to hrozný. Nestane se to, že všichni najednou budeme strašně bohatí. Stane se to, že no, můžou se tát dvě věci. Buď ten zákon bude fakt drsně vyžadovaný a potom lidi přijdou o práci a bude tady strašně moc nezaměstnaných, a nebo ten zákon bude prostě ignorovaný a ty lidi se přesunou do nějaký šedý ekonomiky. Dáme ještě jeden dotaz, protože tam se někdo hlásí strašně usilovně. A to bude poslední k tomuhle tématu a pak dáme to právo. Jo. Vznikne jako komunální úrovni, to je asi blbost, jo? Jo. OK. Dobře, odpovím v rychlosti na tuhletu jednu otázku a pak se dostaneme k tomu právu, protože to tady lidi taky zajímalo. Jakým způsobem by mohl anarchokapitalismus nastat? No, jednoznačně určitě ne nějakou revolucí nebo násilným donucením nebo něco takového, protože to prostě nefunguje. A viděli jsme to v historii už mnohokrát. A navíc nejde donutit lidi ke svobodě. Ale může nastat pomalu tím způsobem, že se bude vliv státu neustále zmenšovat. Že prostě budete zmenšovat ten stát a až už bude hodně malej, ano. No a vliv jako státu, jako jednotlivýho státu, ne jako, protože... Jo, jestli se... Věc jenom, co se děje na jednom místě ve světě, že jo? Nemusí to nastat celkově. Úplně stejně... Úplně stejně, jako máte dneska státy, které jsou silnější a státy, které jsou slabší a máte státy, které zasahují prakticky do všech oblastí, nechajte mě domluvit, do prakticky všech oblastí lidské činnosti, anebo máte státy, které jsou docela malý a nezasahují moc do lidí. Tak prostě máte takovýhle různý státy a ty prostě vedle sebe existují. A rozhodně, kdyby ty státy chtěly, tak mnohé z nich můžou vojensky intervenovat jiné. A rozhodně teď, kdyby se třeba USA rozhodli, tak by rozhodně mohli vojensky intervenovat lecos. Oni to občas i dělají dokonce. A určitě by to mohli dělat víc. A určitě spousta dalších států by to mohla dělat víc. Přesto to někdy dělají a někdy nedělají, protože prostě tak nějak funguje mezinárodní politika. To je mimochodem taková jako mezinárodní politika. Ty státy jsou vůči sobě v podstatě jako v anarchii, jako by se dalo říct. Každopádně
Jako ta odpověď je, že není nutný, aby se to stalo na celém světě zároveň, protože se to může stát postupně, úplně stejně, jako dneska se může stát to, že na jednom místě na světě máte strašně silný totalitní stát a na jiném místě máte stát, který je prakticky svobodný. Protože už máme fakt málo času a na tu bezpečnost nás bylo prostě 5 minut, což je žalostný, tak řeknu nějaký obecný, už promiňte, ne. Ne, já se fakt omlouvám, já bych jako, kdybychom tady měli 3hodinovou debatu, tak můžu. A já jsem tam kolegovi slíbil tu bezpečnost a tak bych rád aspoň mu na to odpověděl nějak. Jo. Dneska bezpečnost zaručují nějaký státní složky. Máte tady nějakou státní policii, máte tady nějaký státní soudy a tak dále. Tyhle ty složky nemusí být zajišťovaným státem. Tyhle ty složky můžou být zajišťovaný volným trhem. Podobně jako máte třeba nějaký, i dneska už částečně, samozřejmě jsou to malinký jako oblasti, kdy někdo si bezpečnost v nějakém úseku ještě chrání jako sám, i když jsou tady ještě státní policajti, tak něco takového by mohlo být větší a větší, což znamená, že bude víc organizací, které by nějakým způsobem se starali o naši bezpečnost. A v momentě, když by potom docházelo ke konfliktu mezi těma dvěma, tak si musíme uvědomit jednu věc. Hodně lidí by mělo tendenci říct, v momentě, kdy budou dvě nějaké bezpečnostní agentury nebo firmy a dojde mezi nimi ke konfliktu, no tak půjdou a postřílejí se. Což je to, co občas dělají státy tímhle tím způsobem. Nicméně ono, státy to dělají hodně proto, že ty lidi, kteří o tom rozhodují, nejsou ty, kteří to zároveň platí. Jo, rozhodne o tom politik, ale zaplatí mu to daňoví poplatníci. Oproti tomu, když máte takovéhle dvě firmy, které by nějakým způsobem chtěli spolu bojovat, tak je to strašně drahý. Obecně válka je drahá prostě. A když spolu budou bojovat, tak se obě dvě začnou poškozovat. Což znamená, že by měli mít zájem na tom, mít nějaký lepší rozhodovací mechanismus, než to, že se prostě postřílej. No a ten lepší rozhodovací mechanismus může být normální arbitr, opět na bázi volného trhu, úplně stejně jako už dneska třeba máme, v Americe už mají velkou historii, tady třeba menší, ale prostě arbitrážní společnosti, které rozsuzují spory. Což znamená, že můžete mít nějaký firmy, bezpečnostní agentury, které budou zajišťovat bezpečnost prostě lidem. Tu si můžete platit buď nějakým způsobem paušálně nebo i jednorázově. A v momentě, kdy dojde k nějakému konfliktu, tak máte zase jiný komerční subjekty, který rozhodují. Přičemž odpověďte na tu vaši otázku, co kdyby na té silnici někdo, jak byste ho donutil, to byl ten první, jak byste ho donutil třeba jet na tom druhém směru. Prostě máte firmu, na kterou se obrátíte, která má donucovací prostředky. K tomu bych řekl jenom ještě jednu věc, protože mám málo času, já se nechám mluvit. Když to řeknu takhle zkráceně, tak je samozřejmě to vyvolá pravděpodobně víc otázek než odpovědí. Každopádně, koho by tohleto téma zajímalo, tak mám, když se podíváte na YouTube kanál Svobodného přístavu, tak tam mám třeba přednášku, která je na téma právo a pak vymáhání práva, ty mají dohromady třeba 4 hodiny ty přednášky, jo. Takže tam to jako rozebírá. A můžete se zeptat, pokud... Já jsem nejvíc přemýšlel, že se třeba nebudu věnovat tomu, jako podle čeho bude ten arbitr vůbec rozhodnout, vlastně nebudou zákony. Ale spíš, co mě zajímá víc, je to, že to v tom případě není pouze jako oligarchie a kabát, protože pak samozřejmě já jsem nejbohatší člověk na světě a přeplatím všechny z hlediska bezpečnosti. Pak všichni prostě budou střílet za mě a vzítím si prostě vlastní veleříši, protože já vlastně všechny složky. Nikdy nikdo, a ačkoliv se už o to hodně lidí pokoušelo, tak nikdy nikdo na světě se nestal tak bohatým, aby si koupil všechny. Tohle to je něco, cože... No, jde o to, že když si chcete koupit všechny, když si chcete kupovat ty lidi v oblasti bezpečnosti, tak už si kupujete víc než jenom jejich služby, tak už si kupujete i jejich svobodu a kupujete si i to, že oni se v podstatě stávají potom vašimi otroky. Hodně lidí něco takového zkusilo a mimochodem vždycky k tomu využívali právě státní aparát. Protože když máte už státní aparát, tak je mnohem snazší uchopit moc, než když ho nemáte a ta moc je decentralizovaná. Obecně je tady nějaký centralizovaný právo a protože v něm žijeme, tak si těžko můžeme představit nějaký jiný. Nicméně existují i policentrický právní systémy. Není jenom ten centralizovaný, čili to není jako jediný způsob. A rozhodně vám doporučuji, protože vám nemůžu tu teorii celou tady v tom čase jako předat, tak vám rozhodně doporučuji, když jste se ptal na to, podle čeho by ten soudce rozhodoval, podívejte se na to, jak vznikaly policentrický právní systémy a jakým způsobem v nich ty rozhodci jednali a podle čeho. Každopádně
co se týče té obavy o to, že by někdo převzal moc a vlastně všechny by si je koupil nebo postříl nebo něco. Tahle ta obava je samozřejmě jakoby všudy přítomná, protože vždycky se o něco takového někdo snažil historicky. Nikdy se to nepovedlo zatím. A k tomu můžu říct jednu jakoby takovou základní věc. Když už máte tu moc někde soustředěnou a už je centralizovaná, tak je mnohem snažší ji uchopit, než když je ta moc decentralizovaná. Jako obecně. Jo? Samozřejmě to není to odpověď na to, proč by se to nemohlo stát. Protože ono by se to mohlo stát. Ale ono se to může stát i teď. Jo? Obecně nedává úplně smysl klást otázky, jak zařídit, aby se nemohlo stát něco, protože na ně neexistuje dobrá odpověď ani se státem, ani bez něj. Protože prakticky nikdy nejde zajistit, aby se něco nemohlo stát, něco špatného. Okay. Poslední odpověď tady dám. Já se fakt všem omlouvám, já bych jako klidně vám rád odpovídal, ale prostě není na to čas. Odpověď na to je, ty státy dneska, ty mezinárodní smlouvy a ty státy jsou vlastně vůči sobě, jako v anarchii, oni už nad sebou nemají žádného arbitra. A úplně stejně jako si dneska můžete představit, že spolu jednají ty státy a uzavírají nějaký smlouvy, tak podobným způsobem by spolu mohli klidně jednat ty velký subjekty na trhu s bezpečností. Vlastně i s podobnýma motivacemi. Takže to je pro dnešek všechno. Já se omlouvám prostě, není na to víc času. Děkuju vám za pozornost. Jako teď říkáte, vy jste taky říkal, jako proč by to měl uzavřít, když z toho má zisk? Proč by je měl chránit, když z toho má zisk? Tam je to o té morální stránce. Ne, není to o té morální stránce, je to proto, že nechce umřít, že nechce, aby jeho rodina umřela. A že i když mu někdo z horní dolní neplatí a je tady útok armáda, která postupuje od Slovenska. Jak souvisí přece moje rodina, když budu mít agenturu jako armádní, tak bude asi docela dobře chráněná, že jo? A nějaký člověk, který provozuje tu dálnici, který si tu ochranu platí, že jo? Myslíte, že fakt jako by to funguje tak, že vy třeba budete mít rodinu jako v jedné vesnici a tu budete bránit proti třeba slovenské armádě a necháte padnout třeba Prahu a máte pocit, že jako to potom přežijete? No, to nedává vůbec smysl. Když budu mít veškerou armádu jako na tom daném místě, tak proč bych bránil nějaký jiný město? Okay. Máte... Dobře. Minimálně budu mít prostředky a kontakty, aby zachránil tu rodinu. Pozor. Je třeba se podívat na nějakou jako vojenskou strategii a na to, jakým způsobem vůbec fungují jako války. Ono prostě, když si budete vybránit nějakou malinkou vesničku a necháte padnout prostě Prahu, Brno, Ostravu a Plzeň, tak vy tu armádu svojí nebudete mít potom reálně z čeho živit a ta armáda vám prostě padne. Vy nemůžete udělat to, že si řeknete, já si ubráním prostě tady tenhle ten kopec a ať celý zbytek státu padne. Tohle to prostě nefunguje. Vy uděláte to, že si řeknete, já musím bránit nějaký území a domluvíte se s těma ostatníma, kteří budou ochotní bránit taky to území ze stejných důvodů jako vy. A ty důvody jsou čistě sobecký, ale jako není, jakoby pro vás není výhodný nechat všechno padnout a potom nakonec padnout sám. Protože vy nakonec padnete, když necháte padnout všechno kolem sebe. Teď si vemte, já nevím, to si to můžete představit, když už třeba ne jako z historie vojenství, tak si to můžete představit jakoukoliv blbou prostě strategickou hru, co hrajete na počítači. Jako když si rozhodnete, že budete bránit jako jeden kousíček, tak a všechno ostatní to necháte sežrat, no tak vás nakonec sežerou taky, jo. A takhle to funguje v té válce stejně, prostě nikdo neudělá to. Ani prostě ten prezident neudělá to, že by bránil tu ten jeden bod a prostě všechno ostatní nechal padnout. To je to organizovaný vojsko, který ale jako pracuje spolu ty bezpečnostní firmy. Tak jsou přece úplně oddělený, můžou si prostě ten výcvik vést sami. A prostě nejsou nějak sjednocený ten prostě. A proto jsem se ptal tady kolegy, co by udělal? Kdyby k tomu došlo, šel by se sjednotit s těma ostatníma firmama a říct, budeme teď spolupracovat proti společnému nepříteli. A nebo by šel bránit svůj barák a nechal by všechny sežrat a nakonec i sebe. Tak ale ono to jde nakonec to sam, v tom samém, když jsou prostě neorganizovaný. V životě ano. Prostě stáli proti sobě akorát na tom trhu, na tom trhu. Tak prostě spolu... Spíše to by z toho výkonnostního hlediska. Přece když prostě vedle sebe postavíte, nevím, ostřelovače a tanky, tak dobrý, tak prostě nějak to vymyslej. Ale tím, že nikdy nepracovali spolu, každý byl v tom svém odvětví,
taky nejsou organizovaný a jako proti tomu vojsku, který organizovaný je nějaký toho státu. Ale to je přesně to, o čem já mluvím. Já nejsem zastánce toho, že ty věci nemají být organizované. Já jsem pouze zastánce toho, že by ty lidi neměli být násilím nucení k tomu využívat něco, co nechtějí, že by neměli být prostě násilím nucení. Ale já vůbec netvrdím, jakože často ty argumenty, které tady padají, předpokládají. Já hájem společnost, kde nejsou ty služby, které teď zastává stát, ale já takovou společnost vůbec nehájem. Nehájem pouze to, aby nebyl nikdo násilím nucený k tomu, za ty služby platit. A to je celý. Což znamená, že já neříkám, že mají být neorganizovaný. Já říkám, že mají být na bázi dobrovolná. No. Dobře, ale tak právě se dostávám. Já jako beru to, bráním územní celistvosti, jo? Okay. Ale jakoby nechápu, jak by mohl třeba ten stát, nebo ne stát, že jo, vlastně to zřízení, kde fungují ty firmy, že jo, na ochranu těch obyvatel, mít takový, jakoby vojenský kapitál, nebo prostě dost peněz na to financovat tu svoji armádu, jako třeba nějaký Spojený státy, který tam dávají 4% svého HDP, když to bude platit 50% lidí, protože nebudou muset. Ani ne 50%, 30%. Když to nebudou muset platit, tak jako platí lidi dobrovolně, mně to nepřijde. Docela platí už teď. Za druhé, v momentě, kdy jim přestanete brát 2/3 toho, co vydělají a začnou si vydělávat reálně dvojnásobek, tak se o to ještě zase. Vy nemusíte platit odděleně za armádu, která vás brání proti armádě. Vy musíte platit bezpečnostní agentuře, která vás brání oproti běžným věcem, který se vám děje v životě. Že vás někdo okrade, že vás někdo přepadne a tak dále. Tak za tohle to už platíte. A to znamená, že vy už, i bez ohledu na to, že musíte platit armádu, platíte nějaký odděleny složky jenom na to, aby vám poskytovali nějakou službu, kterou stejně chcete využívat. Jakože ne, aby vás bránili proti pádu armády, ale aby vás chránili proti tomu, když vás někdo přepadne. No dobře, ale tak jako já jako trochu chtěl navázat na to, na co jsem se ptal tam, že jak by to vlastně vzniklo, že jo? Protože jak by vznikal ten kapitalismus postupným uvolňováním moci toho státu, tak si ty státy, které by pořád měly nějakou tu vládní moc, že jo, tak by mohly jednoduše zahájit intervenci do toho státu, kdy už ta vládní moc není a bylo by snadné to území získat. Tím, že vlastně by tam nebyl propracovaný ten aktivní dostatý systém. No. I ten to může stát úplně v pohodě. Vy nepotřebujete čekat. Když Amerika bude chtít zabrat nějaký malý stát, tak nemusí čekat na to, až tam nebude vláda. Ona se ho může prostě vzít. Nedělá to z nějakých důvodů. Třeba PR nebo to. Já nevím, proč to jako, v podstatě to dělá, že jenom nezabírá zemí, ale žijí svůj nechce. No, to je otázka, jako zase když jako bojujou někde o nerostní suroviny, o ropu, že jo, tak se jim to docela vyplatí, jako. A já neříkám, že to nejsou svině, jenom říkám, že by mohly být daleko větší a nejsou. A poenta je, že vy když si představíte, že jakoby najednou není vláda, takže to je, že najednou je vláda a pak najednou není. Ono by k tomu stavu nějakým postupným způsobem docházelo. A samozřejmě armáda a tyhle ty věci byly asi takto poslední, co by ještě zůstávalo. To znamená, že ten stát začne omezovat. Zrušíte, já nevím, ty zpátky, základní práce, potom třeba umožníte alternativní školství, zdravotnictví a tak dále. To bude jako zvětšovat, pak budete mít docela malý stát. Ten malý stát, jméno, může fungovat. Dobrý buď na principu jako dobrovolný chvíc, protože jako rozhodně třeba 4% si myslím, že by se dali vybrat jako v pohledu. Takže když teď lidi platí jako 60-70% donucení, takže by platili 4% dobrovolně, si přestali, tak už to je jako první. A právě to, ten stát... No, tak oni by se museli platit ty 4% plus ještě soukromým firmám, toto zdravotnictví, školství a všechno to dostatí. Takže oni by si to měli vyčíklat, ale ty výdaje by taky ano, ty výdaje by taky takže by to bylo zase na tom stejném. Ne, pouze je rozdíl obecně těch tržní věci jsou mnohem efektivnější než ty státní. Jakože prostě, když se podíváte na to, jak to tady vypadalo před rokem 89 a jak to tady vypadá teď, tak v momentě, kdy ty normální odvětví přidáte do toho trhu, tak najednou to začne stát méně a začne to být kvalitnější. Dobře, souhlasím, ale pak... Když máte ten stát, tak on začne prostě nějakým způsobem teda mizet. A potom může nastat i situace, kdy ten stát bude zvnějšky pořád vypadat jako stát. Takže ostatní státy ho budou vnímat jako stát. Ale on sám vevnitř nebude ty lidi k ničemu nutit. Což znamená, že může být ta organizace, kterou ostatní státy berou stále jako stát, ale ona bude zevnitř placená prostě dobrovolně. Což je stav, kdy máte jakoby nějaký mezinárodní možnost mezinárodní a zároveň tam máte...
stát nebude mít žádný finance, které by byly k něčemu na té mezinárodní úrovni. Ale bude, že jo, protože... Tu reálnou moc, že jo. Ale bude... Tu reálnou moc budou mít ty agentury vlastně v tom státu, ale, že jo. No, to sice jo, ale ty agentury sami, přece. Jako, vy zase vždycky zapomínáte na to, že... Zase si to představte, jste majitel agentury, je ve vašem zájmu, aby na vás vlítla americká armáda? No asi ne, ale tak... No a když není, tak je pro vás takový problém, aby vás úplně nezničili, dávat někam 1%? No tak jako... Čistě teoreticky jako můžu přendat tu svoji pobočku do nějakého fungujícího státu a tady fungovat jenom jako nějaký zprostředkovatel služby, že jo? Ano, takže, ale takže vy tady máte zákazníky někdo... a chcete, aby někdo sem... I kdybyste tady neměl rodinu a i kdybyste tu nebydlel, tak tady máte ty zisky. Chcete, aby sem vpadnul jiný stát, který vás vykope a nastaví tady svoji policii. To nechcete. No, jako, nechci, no a když to nechcete, tak to znamená, že je ve vašem zájmu, aby bylo možnost s těma státama držet tu mezinárodní dohodu, že jo? Za prvé, otázka, jak zaručíte, je úplně špatná, protože nezaručíte ani teď nic. A za druhé, já ani nepředpokládám, že by to platili všichni. Jde o to, že obecně máte jednu věc a to je, kolik procent ty lidi chtějí platit. A druhá věc je, jak... Já neříkám, že všude. Zrovna Venezuela je případ přebujelého státu, kvůli kterému lidi chudnou. Jo? Tam to rozhodně není případ trhu. Zrovna Venezuela je totální sociální země, jako nějaký ty africký země a podobně. Postupuje ta společnost, tak ty lidi skutečně bohatnou, jakože reálně. Že prostě, jako jsou pořád strašně chudí oproti nám, ale jsou bohatší, než byli před 10 lety, než byli před 20 lety a tak dále. Což znamená, že bohatství celkově roste, akorát, že těm bohatým roste rychleji než těm chudým, ale těm chudým roste taky, akorát, že pomalu. Třeba dejme tomu důchody nebo nějaký invalidní důchody, když je někdo nemocnej, nemůže pracovat a teďko nemá žádnou jistotu toho státu. Od koho má se brát tu jistotu? Jistotu nemáte nikdy. Vy se pořád ptáte vlastně, vy se různými... Já na to odpovím, ale vždycky je taková věc, že vy se na něco zeptáte, já řeknu dvě slova a vy se zase do toho nějak jako skočí, já takhle neodpovím. Ale obecně, vy se vlastně mě furt kdykoliv se mě ptáte, máte skvělý dotazy, ale vlastně každý dotaz jinými slovy se mě ptá na nějakou jistotu. Dobře, ale to je přece strašně jakoby důležitá pro toho člověka. To, co nám dneska dává stát, je iluze jistoty. On nám nedává reálnou jistotu. Dneska nám dává iluzi jistoty. Což některým lidem stačí, ale reálnou jistotu nemáte nikdy. Každopádně, co se týče třeba těch důchodů. Důchody nejsou zase tak jako starý vynález, důchody jsou docela jako moderní vynález. A dřív to fungovalo tak, že se prostě nějakým způsobem starala ta rodina, což znamená, že ty jako rodiče, když pak zestárli, tak měli pořád ten rodinný majetek, čili vlastně ty starý drželi pořád ten majetek. A celá ta rodina byla prostě jako nějak tak držela pospolu a vzájemně si ty lidi pomáhali. Tuhle tu rodinnou funkci převzal ten stát, což má mimo jiné jako za následek to, že stát dneska říká lidem, neříká, jako dřív bylo jako také nějaký společenský povědomí, že vy se postaráte o svoje staré rodiče, až prostě zestárnou a budou nemohoucí. A všichni věděli, že tahle starost je na vás. Finančně, prostě nějak jako materiálně, citově. Prostě obecně bylo, že vy se postaráte o své rodiče. Dneska je důchodový systém a stát říká, já se postarám o starý lidi. Což logicky vám říká, že vy se o své rodiče tak moc starat nemusíte, protože se postará stát. Samozřejmě, když budete hodná, tak se o ně stejně můžete postarat. Ale připadá mi neuvěřitelně jako destruktivní, když se ve společnosti objevuje nějaká entita, která všem říká, já se starám o starý lidi. Protože tím zároveň všem říká, vy se o své staré rodiče starat nemusíte, protože od toho je tady nějaká instituce. Takže potom lidi jako šoupnou do LDNky a ty důchodci dopadají dneska tak, jak dopadají. Je hrozně zajímavý, že když se podíváte na to, jak se mají starý lidi dneska, tak se oproti tomu, jak se mají mladí lidi, nikdy neměli ty starý takhle blbě. Jo? Nemyslím absolutně, samozřejmě dneska se mají líp než dřív, protože všichni zbohatli. Což znamená, že oproti dřívějšku dneska jsou bohatší i mladí, i starý, i všichni, prostě protože bohatneme. Ale když se podíváte na poměr jako majetkový poměry mladých lidí a majetkový poměry starých lidí a na ten jejich poměr, tak dneska jsou na tom ty starý strašně špatně. Právě proto, že mají důchodový systém. Pardon. Ano. Já se omlouvám, ale jasně, když dneska je nějaký důchodce, nemá děti nebo děti na něj kašlou,
jasně, ty důchody nejsou nějak extra vysoký, ale takže v anarchokapitalismu, kdyby tady ten stát, jakože tady ta entita, která by se starala o starý lidi, vůbec jako nebyla, ano. Tak když někdo má prostě smůlu na děti a ty děti jsou prostě šmejdí a nechají ho tam, nebo já nevím, umřou, a to člověk má nějaký úraz, a prostě nemůže se o sebe sám postarat, takže jakože když si dřív nenaspořil, tak mu ty peníze nikdo nedá, umře hlady. To má dvě, to má zase dvě části ta odpověď. První, lidi rádi říkají, že mají smůlu na děti. Já osobně nemám rád termín smůlu na děti, moje děti jsou šmejdi. Já si myslím, že když moje děti jsou šmejdi, tak je to do obrovské míry moje vina. Jo, to je jako jenom taková vsuvka. Jo. Nemám moc rád takový, to mám smůlu na děti. Prostě neříkám, že samozřejmě každý člověk je odpovědný za to, co dělá, ale prostě když někomu vyrostou všichni děti parchanti, tak to asi není úplně jako náhoda. A jo, ale prostě, ale i tak prostě, když se jako samozřejmě, ne, samozřejmě může se to stát. Já zase, není to plná odpověď, je to vždycky jenom ten začátek té odpovědi, kdy jako trošičku jenom jako se zamyslet nad tím, že takový to mám smůlu na děti, protože jsou to šmejdi, asi nebude úplně tak nezávislý na tom, jak se ten člověk choval a jakým způsobem vycházel s těmi dětmi. Samozřejmě potom jsou další možnosti a to, že se ten člověk o sebe postará sám z úspor, přičemž zase je třeba jako uvážit, že dneska nám stát bere 2/3 toho, co vyděláme. Je docela drzý, když nám stát bere celý život 2/3 toho, co vyděláme a pak řekne, haha, vy se o sebe ve stáří neumíte postarat, takže teď potřebujete mě. Když by ten stát nebral těm lidem 2/3 toho, co vydělají, tak samozřejmě oni mají možnost si spořit. Čili jako první level je ta rodina, druhý level je, že si o sebe nějakým způsobem postarají sami a tak dále, což už jako filtruje ten trichtýř, se jako zmenšuje, jo? Že hodně lidí pochytá ta rodina, hodně lidí pochytá to, že se o sebe postarají. A pak tam zbyde málo, mnohem méně lidí než dneska, kteří potřebují teda pomoc. A tyhle ty lidi budou odkázaný na pomoc druhých, jako například na nějaký jako charitativní zdroje a tak dále. Čili jako samozřejmě tady budete mít dál organizace, které budou pomáhat starým lidem, akorát že ty nebudou pomáhat tak plošně, protože o hodně starých lidí bude postaráno rodinou nebo kurama. A zbyde nějaký procento, který osoby stejně se nepostarali sami a nebo stejně postará rodina. A tohleto procento bude na to, aby se oni postarala organizace, která bude ale samozřejmě dobrovolná. Dobrý vůli ostatních lidí, že se o ně postarají. Ale ve chvíli, kdy prostě ty lidi nebudou, nebo nebudou mít peníze, nebo nebudou mít ochotu se o ně starat, tak prostě jakože mám smůlu a můžu někde prostě žebrat prostě o rohlíky. No takhle, za prvé, co se týče nějakého toho, jak jste říkal, umírat hlady, nikdo v našich zemích v této době nemusí umírat hlady. Jo? Je to hrozně důležitá věc. Sami. A samozřejmě ano, opět přetáme, protože jsme vždy vždy. Kdyby najednou soužité to s nějakým zvětšou vidět, nebo by měli vytvořit, tak se o něj nepostará. Na druhou stranu, kdyby dneska to všem začal vidět, to si můžeme odhlasit, že to můžeme vidět. Ano. Když vy říkáte, že v této době prostě ten stát to zajišťuje, my se o ty starý lidi nestaráme a najednou by přišel anarchokapitalismus a všichni se vrátíme k těm důchodcům. Mně přijde, že takhle jako vy zníte, že nastane anarchokapitalismus a všichni se, jo, vrátíme se. Mně přijde právě z pohledu realisty, že by to bylo mnohem horší, protože tím, jak říkáte, lidi by začali víc bohatnout, mysleli by jenom na sebe. Čím víc peněz máte, tím prostě víc spichnete. Jsou případy, kdy ne. Ale prostě ne. Zajímáte se o sebe. Spíš hlavně ty ceny by rostly. Ne, moment, to bohatnutí není v rámci jako peněz, to bohatnutí je primárně v rámci jako statku. Myslíte si, že když lidi mají mikrovlnku a lednici, tak na sebe myslejí víc, než když ji nemají? Já myslím, že ne. Já myslím, že naopak. Jako vidíme, že v době, kdy lidi měli co dělat, aby se postarali sami o sebe, protože řešili, že nemají co jíst, řešili, že nemají nejen tu lednici, ale že nemají ani pračku a strašně moc času jim zabíralo vůbec jenom fungování, tak neměli moc času na to řešit nějaké iniciativy o třeba o práva zvířat nebo o hezký zacházení k ženským nebo cokoliv prostě. A naopak lidi, když dneska mají strašně moc všeho, a mají dostatek jídla, dostatek prostě tepla, žijou si jako v pohodlí, tak dneska se začínají mnohem víc starat o všechny jako vyloučené. Jako, povědějte se, jaký byl dřív postoj k brzákům, k třeba retardovaným lidem, vlastně i k ženským, vlastně ke zvířatům a tak dále. Všechno tohle to byly skupiny, které lidi prostě neřešili, protože na to neměli energii, neměli na to sílu, neměli na to vůbec jako možnosti, protože potřebovali řešit to, aby hlavně oni sami přežili. A dneska, když jsme bohatší společnost, výrazně bohatší, než jsme byli třeba před 100 lety, tak už se lidi i o tyhle ty skupiny starají, protože to už ten záběr na to mají. Ale na takže druhou stranu říkáte, že ty starý lidi se v podstatě nestarají. Já jsem pořád ještě nedokončil tu odpověď. Takže v tom, takže jakože tím, že
ta společnost není pravda, že když jsou ty lidi bohatší, tak myslí víc na sebe. Spíš si myslím, že je to přesně naopak. Oni myslí na sebe, když fakt nemají. Jakože když nemáte co jíst, když nemáte kde se vyspat a když jste nemocná, tak na sebe budete myslet daleko víc, než když máte všeho dost. Jo, to bych řekl, že je jako první věc. Druhá věc k tý, jak jste říkala, že já říkám, že tady najednou nastane anarchokapitalismus a všichni se změní. To samozřejmě neříkám a říkal jsem to tady spoustakrát. Já říkám, že anarchokapitalismus ani nemůže takhle jako ze dne na den, to prostě je nesmysl. Je to něco, k čemu si myslím, že postupně je to věc na x generací prostě. Takže to není, a ani není možný jako dneska ze dne na den zrušit důchody a takhle. To prostě vedlo jenom prostě k něčemu hroznému. To, o čem mluvím, je nějakým způsobem postupně ten stát omezovat. Vy nemůžete teď přijít a říct, zítra tady bude anarchokapitalismus. To by fakt nastalo jako chaos. To, co já říkám, je, že během x generací můžeme ten stát pomalu zmenšovat a ty lidi se na to samozřejmě budou postupně zvykat. A ano, úplně ta společenská dynamika bude fungovat tak, a samozřejmě ne na ty stejný lidi, jaký jsou tady teď, protože teď ty lidi, kteří tady už vyrostli, mají v sobě od dětství zakořeněno, o vaše rodiče se stará stát. A když se stát samozřejmě nepostará, tak ty lidi jako nepřepnou najednou v hlavě a neřeknou si, a teď se musím víc starat o rodiče. Ne, oni budou mít pořád to paradigma zafixovaný, takový, jaký měli předtím. Ale ta poenta je, že úplně stejně, jako k téhletý škodě došlo, tak k ní bude potom, taky zase můžeme odčinit. Prostě k tomuhle průsledu došlo tím způsobem, že po generace bylo lidem tvrděno, stát se postará o vaše starý rodiče. A ano, za několik generací vyrostly lidi, kteří už si mysleli, že se tak moc o svý starý rodiče starat nemusí. A úplně stejně ta změna zpátky nemůže přejít ze dne na den. Ta změna zpátky zase musí být, že bude po generace lidem tvrzeno, vy máte zodpovědnost za svůj život a případně se postarat o vaše rodiče. A něco takového postupem času může dojít k tomu, že ty lidi nakonec třeba se fakt začnou starat o ty rodiče. Já mám dotaz, jak stará je. Asi tak, takhle. Ona se skládá ze dvou směrů. Jak máte ten anarchismus? Anarchismus je strašně stará myšlenka, to už je stará asi 600 před naším letopočtem, byla první zmínka od Lao Tse. A myslím si, že myšlenka anarchismu je asi tak stará jako vláda. Prostě, že myslím si, že asi tak starý jako byl první vládce, byl první anarchista. Akorát o něm nevíme. A ta myšlenka je strašně stará a vznikaly různé anarchistické školy. A v 19. století vznikl anarcho-individualismus. Zároveň taky v 19. století vznikla rakouská ekonomická škola, což je něco, co s anarchií nemá nebo nemělo tehdy mnoho společného. A potom v polovině 20. století přišel Murray Newton Rothbard, který hrozně překvapivě spojil myšlenky anarcho-individualismu a rakouské ekonomické školy. A z těchto dvou věcí dohromady vznikl anarchokapitalismus někdy v polovině 20. století. A jenom je na světě nějaký stát, který funguje na anarcho? Stát úplně ne, ale za první máme nějaký historický období a místa, kde se to tomu blížilo. A za druhý, teď máme v Indii jedno zajímavé město, které se jmenuje Gurgaon. A je to město, které vypadalo tak, že ta municipální autorita měla prostě nějaký malinký městečko. A pak tam přišli developeři, kteří začali skupovat zemi okolo a stavět tam hrozně moc. A protože ta municipální autorita nějak prostě reálně nefungovala, byla to Indie, tak prostě tam nebylo, tak ty developeři si do těch svých čtvrtí, který tam stavěli, oni stavěli prostě velký prostě úseky, tak oni si tam sami museli řešit prostě rozvodné sítě, kanalizaci, elektřinu, zajišťování bezpečnosti a tak dále. Čili tam máte město, který má sice asi tak 5% momentálně rozlohy toho města, je jako fakt město, který se stará prostě ta municipální autorita. A asi o 95% toho města se starají ty developeři, kteří ho tam v podstatě postavili. A ty tam zajišťují všechny možné služby, včetně jako i té bezpečnosti a podobně. Čili to je takový skoro anarchokapitalistický město. Samozřejmě je to pořád na území Indie, jo, takže to nemáte jako stát prostě. Ale ono v Indii máte takovou věc, že se tam může dít hodně věcí bez ohledu na to, jaký jsou tam zákony, že se s tím lidi moc tak hlavou jako nelámou. No a když se potom podíváte na nějaké historické příklady, tak třeba když byl kolonizovaný Island, tak několik set let potom tam neměli centrální vládu. Je hrozně zajímavý, že zrovna tam u toho Islandu se dozvíte, že tam měli takzvaný první evropský parlament, to byl, oni tomu říkají Althing. A zajímavý na tom je, že tam sice byl jakoby parlament, ale nebyla žádná povinnost těch lidí se mu podřizovat. Čili kdo chtěl a patřil do nějakých těch kmenů, tak se tomu parlamentu podřizovat mohl. A kdo tam nepatřil, tak nemusel a zároveň mu za to nic jako neudělali. Což je přesně ten princip toho auto, o kterém jsem tady mluvil. Že vlastně
máte nějaký ten stát, a já neříkám, pojďme ho zrušit a zapálit, ale říkám, nechme lidi dělat k němu konkurenci, což bylo něco víceméně takového, co udělali v tom Islandu. Ano. Já vím, že je to velká otázka, ale ohledně těch ekologických záležitostí, jak jsou řešitelné právě v anarchologii. Já bych vás tady fakt asi odkázal na tu přednášku, kterou mám o té ekologii, protože máme bychom to opravdu tady jako na hrozně dlouho a ono to má ještě hodně jako prerekvizit. Což znamená, že když bych vám teď řekl jenom jako ve zkratce tu ekologii, ono k tomu je potřeba pochopit hodně z té rakouské ekonomie. A zrovna tohleto téma se strašně blbě vysvětluje. A já bych vás fakt poslal na ten, je to kanál Svobodného přístavu na YouTube a tam najdete Anarchokapitalismus Polis. Je tam vůbec strašně moc přednášek a jedna z nich je prostě o ekologii a ono já tam na začátku i říkám, co je prerekvizitou. Takže bohužel ještě nejenom, že vás odkážu na tu přednášku, ale v té přednášce vás odkážu ještě na nějakou další, která tomu více mě předchází. Což se strašně jako omlouvám, já bych vám to hrozně rád podal nějak jako hezky a v kostce, ale já to asi víc v kostce prostě neumím. No. Zákon, nebo jakoby, kdo mi zabrání dělat zločiny kromě její morálky? Zase jako každá z těch bezpečnostních agentů prostě myslí své zákony a jako... Ne, dá se předpokládat a je to vidět na tom, kdykoliv v historii někde fungovalo policentrický právo, tak se většinou policentrický právo smrsklo na ochranu vlastnictví. Což znamená, že všechny ty, a vlastnictví tím, ale teď myslím i včetně třeba vašeho těla, že vy vlastníte svý tělo, čili že ani nikdo nesmí útočit. Což znamená, že ty bezpečnostní agentury typicky brání tomu, když někdo naruší cizí vlastnictví, nebo když někdo jako napadne a tak dále. Což znamená, že ten zákon v podstatě se strkává často velice blízký tomu principu neagrese, který v podstatě říká, že dokud vy si na svým děláte něco, tak je to v pohodě a dělejte si to tam. A v momentě, kdy vy začnete někomu jinému zasahovat do jeho vlastnictví, ať už jeho těla nebo jeho majetku nebo něco takového, tak v tom případě jste se provinila proti jeho právům a ta jeho třeba bezpečnostní agentura mu v takovém případě pomůže. A jak? No násilím. Takže když mi někdo okrade, tak ho budu zabíjet nebo? A tak to není většinou zrovna úplně moudrý někoho zabít za to, že vás okrade. A když vás někdo okrade, tak ho spíš donutí, aby vám to kompenzoval, aby to vrátil a třeba dal nějakou kompenzaci. Typicky za krádež. No, co? Ale tak oni nezakazují jako normy, to zase... Wow, to je hezký, to jsem hrozně rád. Že oni jako netvrdí, že nejsou, že nechtí žádný, prostě nechtí ten stát, který je dává, to jako... Tohle je super, jsem z toho úplně, jsem teď potěšen, že jste to řekla, fakt jako, že... Takže když je dá někdo jiný, tak je to v pohodě. Jde o to, aby ten někdo jiný nebyl zase stát. To, co já jakoby odsuzuju, není to, že někdo dává normy nebo že někdo dělá pro lidi věci. To, co já odsuzuju, je, když je nutí k tomu, aby za ně platil, nebo nutí ho k tomu, aby jeho služby využíval, i když nechce. Což znamená, že kdokoliv přijde a začne dávat nějaký normy, tak může. Dokud ty normy nezačne někomu vnucovat a nezačne třeba po někom chtít, aby mu platil za to, jako povinně prostě. Čili jako vy si vyberete, čí služby chcete používat a využívat, ale nikdo by vám neměl nutit, jako že bych vám přišel a řekl, jako já budu. Protože to je ten princip té mafie. Když k vám přijdu a řeknu, já vám budu zajišťovat bezpečí a vy mi za to musíte platit prostě třetinu své výplaty, tak to je blbý, že jo? Ale když já řeknu, kdo mi zaplatí třetinu výplaty, tomu budu zajišťovat bezpečí, tak to už je v pohodě. Okay, a teď mám jako pardon, zase se ano. Vy jste jako říkal, že před chvilkou, teď jste říkal, že vlastně není dobrý, aby někdo někomu, tak v tomhle případě ten stát, že jo, někomu násilím tlačil nějaký svoje hodnoty, svoje pravidla, mm-hmm. Jo? A teďkon ve chvíli, kdy mám tady prostě pět nějakých agentur, ano. Který mají ty pravidla prostě trochu jiný. Jasně. A teďkon, ale oni, když to aplikují na někoho, ano. Tak je přece tak je to v konfliktu, takže, ano. Takže OK, když mi jedna agentura dovolí jo. Ukrást něco do 5000 korun a je to v pohodě, ale já ukradu něco do 5000 korun, tak na mě přijde jiná agentura, skoupou mě a jakože... To je super otázka jako a dostáváme se už k nějakým jako hodně high level otázkám v ANKAPu, ale je to dobrá otázka. Jde o to, že ono se právě ukazuje z té minulosti, a on, jako jednak je to teorie, a jednak se ukazuje, že praktické společnosti k něčemu takovému fakt konvergovaly. Ono se ukazuje, že ta agentura by vám neměla zaručovat to, a je to i pro ní nevýhodný, aby vám zaručila, že vy můžete něco jít ukrást, protože ona by potom musela bojovat s těma ostatníma, což není finančně výhodný. Je to podobně, jako když třeba máte pojišťovnu, tak ona vám taky nechce platit to pojištění v každém případě, že? Ona vám taky třeba řekne, hele, jako, můžete si pojistit auto prostě a když s ním schválně nabouráte do stromu nebo budete ožralý nebo něco takového, tak vám nic nezaplatíme. Jo? To udělá pojišťovna. Něco takového udělá ta bezpečnostní agentura taky. Ona řekne, hele, jako jasně, budeme vás chránit proti tomu, že vám někdo dá třeba přes hubu, ale ne v případě, že mu vlezete na pozemek. Nebo ne v případě, že mu něco ukradnete, nebo prostě já teď no, jasný, jako plácám, jasný, ale... Myslím, že jsme se trochu jako minuli tou otázkou. No ta otázka byla, že samozřejmě ty různé agentury můžou, vy jste se ptali, když jedna agentura vám třeba povolí mu něco ukrást,
a ta druhá mu to zakáže. Ne, tak ne. V podstatě, když tady Bára mi prostě ukradne mobil, ano. A já na ní pošlu svou agenturu, protože moje agentura má pravidla, mobily se nekradou, ano. A Bára mi řekne OK, fajn, ale podle tamhletý agentury, prostě, která má působiště tam, kde bydlím, se mobily krásně. O tom přesně mluvím. Já jí jakoby násilím nutím ty svoje ale ideály v uvozovkách. O tom já přesně mluvím. Já mluvím o tom, že ta její agentura nebude říkat, mobily se krást můžou, protože by se dostávala tím do konfliktu s vaší agenturou. Jakože jde o to, že ona bude mít svoji agenturu, vy budete mít taky svoji. A teď rozhodně, protože ty agentury budou mít tisíce jako prostě klientů, tak se neustále bude stávat nějaký konflikty mezi těma klientama. A oni, když si udělají takhle debilní pravidla, že jedna řekne, mobily se můžou krást, a druhá, mobily se nemůžou krást, tak kdykoliv někdo ukradne ten mobil, tak oni dva musí být, oni dva jsou ve sporu, ty agentury. Což znamená, že pro tu agenturu není dobrý, úplně stejně jako pro tu pojišťovnu, není dobrý říct, hele, i když se ožerete, tak vám stejně zaplatíme to auto, když ho rozflákáte. Tak oni neřeknou, vy můžete krást telefony, protože když jí řeknou, vy můžete krást telefony, tak najednou oni začnou mít problém s každou agenturou, která bude chránit telefony svých zákazníků. Což znamená, že se ukazuje, že se to nakonec ustáluje na tom, že i pro ty agentury není výhodný vás chránit dál, než do toho, kdy vy někomu začnete něco dělat. Úplně ze stejného důvodu, jako pojišťovna vás nechce chránit, když se ožerete a něco uděláte. Okay, díky. Mám ještě jeden drobný dotaz z toho tématu, když trochu z toho jako nesouvisí to s tím. Ve chvíli, kdy prostě jsem chudej člověk, nebo člověk, který prostě tvrdí, že jsem, že mám fakt jako štěstí, a nebudu si platit jako žádnou agenturu. Okay? A teďkon se mi něco stane. Jo. A teďkon prostě nebude žádná policie, která by mě ochránila, nebo která by mě pomstila, nebo která by mě to nějak kompenzovala. A tak prostě mám jako smůlu, jo. Protože, víte, co je jenom skvělý? Proč by někdo, kdo má tu agenturu, mi dával jakoby karitu? To vám hned řeknu. Okay. Je na tom skvělý to, že na tuhletu otázku, kdybych se nedíval na nějaký historický vývoj... My to natáháme, pane profesore. Kdybych se nedíval na nějaký historický vývoj, tak na tuhletu otázku bych nevěděl, jak odpovědět. Jenže oni právě na tom Islandu tohleto vymysleli, úplně skvěle. Tam byli chudí lidi, kteří chtěli být chráněný a chtěli bezpečí. Já vás teda nepřerušuju, ale oni tady budou mít tělo, jak mohli by se dobře. Tak jenom přesunout. Tak jo, tak se přesuneme. Děkujem. Jsme šli prostě na pochodku, mě takové jako ženská. Jo, pohodě, jasně. Ondro. Tak vezmi to. Já vás... Tak krásně se to. Počkej, tak se spadky. Počkej. Ok, tak... Počkej, takhle... Tak, jo, tak já vás budu... Jo. A ty počkej, ne. Zdravíme se co. Jo, tak. Jo. Děkujem. Tak jdeme šlete. Myslím, jakože, nevím, prostě jsme měli takový jakože zážitek, že prostě, vy jste napsali knížku, že jo, takže jsem ji četla. Fakt jste ji četla? A co mi říkáte? Jakoby já chápu, že máte jakoby to stanovisko, za kterým si stojíte, ale úplně nesouhlasím s tím, jakoby, že by to mohlo fungovat. Ale chápu, že se snažíte najít nějaký nový. Jo, ale líbí se mi, že jste to přesetla, že když si nesouhlasí, jako super. Jakože já mám si rád, jako když lidi, jakože třeba mě se nejvíc líbí asi, když lidi částečně souhlasí a částečně ne, jakože to budu ukazovat na tím fakt jako přemýšlet. K tomu tý odpovědi, já jsem zapomněl, na co jsme se ptali. Na to, že ve chvíli, kdy nebudu platit žádný agentuře a něco se mi stane, tak proč by nějaký prachatý člověk, který řídí agenturu, mi měl dávat jako... Jo, to vymysleli na tom Islandu a vymysleli to úplně skvěle. Tam měli chudí lidi, kteří chtěli nějakou ochranu a neměl kdo je chránit. A oni vymysleli, že když jim někdo něco udělal, tak typicky potom člověk obecně, když někdo něco udělal, tak se pak vymáhl odškodní. Takže třeba vy byste mi rozbil hubu a já bych se pak soudil a byste mi za to dal tisícovku nebo něco takového. A oni vymysleli to, že ten chudý člověk, který nic nemá, za někým přišel, tehdy tam nebyly agentury, ale byly to nějaký, to je jedno, jako ozbrojenci spíš. A oni za nima přišli a řekli, hele, postavte se za moje práva, vymozte to na ně a potom si můžete nechat tu odměnu nebo její část podle toho, jak to náročný bude. Což znamená, že vám, když se něco stane a jste v právu, tak máte nárok na nějaký odškodný. A to odškodný může být to, čím zaplatíte tomu, kdo to potom vám vymůže. Takže když jsem chudý člověk, vlastně nemám nic, kromě
nevím, fakt, kromě chatrče, jo? No. Nemám nic kromě svých chatrče, která má prostě 10 tisícovou hodnotu. No. Jako přijde nějaký frajer a zapálí mi a celá moje chatrč skoří. Ano. A teď nám pozvá jako agenturu a říkám, prosím vás, jsem strašně chudej, ten darebák mi zapálil barák. Takže oni půjdou, vymůžou těch 10 tisíc, ale dají mi jenom 5. Třeba, anebo vy můžou víc, protože ono taky ten soud může přihlídnout k tomu, že hele, jako byste měl chatrč za 10, tak vám to musí samozřejmě nahradit, ale ještě vás stálo dalších 5 to vymáhat, no tak ten, kdo to zapálil, dá 15, 5 si dostane ta agentura, 10 dostanete vy. Okay. A ten soud ale takhle bude nezávislý, nebo? Ten soud by, takhle, nezávislý. To by ta agentura, ten soud. Ten soud bude spíš, takhle, tam, tohle to je strašně už složitý, protože vy nemůžete jakoby přesně predikovat ten trh, jo. Ono se může stát to, že vy budete mít soud, který bude, já nevím, můžete mít soud, který bude součástí té agentury. Nicméně to je podle mě trošku problematický, protože hodně lidí by nemuselo věřit soudu, který je součástí té agentury. Což znamená, že můžete mít jedny firmy, které jsou soudy a jedny firmy, které jsou jako agentury na bezpečnost a ty můžou mezi sebou mít jako kontrakty. Ale dobře, a ve chvíli, kdy mám teda nějaký soud, který platí na stát, ano. Jasně, platí to z našich daní, no, ale mám aspoň jako nějakou šanci, že bude nezávislý. Tak ve chvíli, kdy mám někoho, kdo kontroluje, že ten soud se nebere úplně. Blbý je, že tak, no, takhle, zaprvé. Mám ale firmu, která je soudce. Takhle, soud může vždycky brát úplatky, to je první věc. Druhá věc je, státní soud soudí případy, do kterých je zahrnutý stát. Což je trošku triky, jo? To není dobrý úplně. A takže to není nezávislý, jakože my sice říkáme, máme nezávislý soudy, ale reálně máme nezávislý pouze v případě, kdy nesoudí něco, do čeho je zapletený stát, protože potom vlastně stát soudí sám sebe, což není nezávislý. Jo? To je jakoby první věc, to je jenom taková teorie, že jsou nezávislý. A potom druhá věc je, že ta firma, která poskytuje ten soud, když by rozhodovala blbě, tak lidi přestanou mít zájem o její služby. Že? Čili prostě, když najednou vidíte, že nějaká soudní firma je úplatná, nebo rozhoduje debilně, nebo vám to prostě z nějakého důvodu nevyhovuje, tak prostě můžete říct, ale u této firmy já se ale soudit nechci, což u toho státu moc možnost nemáte. Tam, když dostanete soudce, o kterým víte, že je hajzel, tak stejně se můžete pak maximálně odvolat, ale jako stejně vás prosím. Takže anarchokapitalismus a tady ty soudy můžou fungovat jenom a akorát v případě, že máme konkurenci. Ve chvíli, kdy prostě bude jeden velký fragat, je člověk, který se domluví se všema, nebo si prostě skoupí ty soudní firmy, tak jde o to, že konkurenci máte prakticky vždycky. Jde o to, že vy vlastně nemůžete nemít konkurenci. Ono je hrozně těžký nemít konkurenci. No, tak kdekoliv nemáte stát, který zakazuje ostatním subjektům vstupovat na trh, tak máte konkurenci, protože když to někdo dělá blbě, tak někdo jiný to začne dělat taky. Jako prostě, když třeba vidíte, že je jedna velká soudní firma a dělá to blbě, tak co vám brání založit si soudní firmu jinýho než stát, který vám to zakáže? A co třeba, kdybych prostě, a teďka fakt mám jako ty mafiánky, ty firmy, jo? Prostě ani ta policie prostě nedokázala nic dělat. Jak prostě jako teďka tady ta firma prostě zlá, že jo, zkorumpovaná, prostě soudní ten monopol a vy se založíte vlastní soudní firmu. A teď prostě tam někdo přijde a řekne, hej, hej, rozbiju ti hubu, tak tím už se ta, ano, tak to je v podstatě stát, jako. To jste vlastně popsal stát, jenom to nedělá takhle, že vám řekne, rozmátím ti barák a zapálím a takhle, ale vlastně ti, vlastně udělá tohle, jo. Jakože ten stát udělá to, že když je teďko já založím soudní firmu, která bude rozhodovat jinak, než stát chce, tak oni mě zakleknou prostě. Ne asi tak, že by mi vypálili barák, ale sejmou mě. A to je nějaká ta firma, že? No tak to je prostě, jde o to, že to, co vlastně popisujete, je vznik státu. Takhle nějak ty státy fakt vznikaly, že? Prostě někde byli lidi, ty tam měli nějaké prostě svoje jako majetky a podobně a najednou přišel někdo a řekl, tady je to celý moje a vy mi budete platit. A tak vzniknul stát. Což je v podstatě to, co popisujete. Takže čili potom už by ta firma byl stát. Takže teoreticky je jedním z vývojů anarchokapitalismu vznik z dalšího státu. Může být stejně jako jedním z vývojů státu, může být vznik anarchokapitalismu. Prostě obecně, jako když dáte všemu dost dlouhý časový období, tak tam patrně všechno vznikne a zanikne. Jakože nikdy nemůžete mít říši, spořádání systém, který když dáte a dáte tomu 1000 let, 2000 let, 3000 let, že bude furt jako, že tam furt bude prostě. Jakože obecně ty říše a systémy zanikají a vznikají, takže prostě může se stát, že budete mít anarchokapitalismus a stane se z něj stát, a může stát, že budete mít stát a stane se z něj anarchokapitalismus, může se stát jako by cokoliv, takže jako může se to stát. Jako. Okay. Tak ano.
já ano. Jsem nepochopila, já jsem to jenom nepochytila, mm-hmm. ale je myšlenka anarchokapitalismu. S věznicema. Ano. No, je ale těžko podle mě, no takhle. Protože když vlastně budete mít kriminalitu, tak ona musí být omezovaná těma organizacema, ale třeba pokud by ty lidi vraždili, tak už jim to jako by... Na teoretické bázi si myslím, že slučitelá s věznicema je. Což znamená, že teoreticky fakt se může stát, že ty lidi se rozhodnou, že teda ta bezpečnostní agentura bude mít ještě jako u sebe věznici a hold to teda bude v nákladech za ty služby, které poskytuje. Je to možnost, že to takhle dopadne. Co? Co brání do vězení? Nerozumím otázce. Když se podíváte že na situaci v Americe, ano. ve Spojených státech, tak tam existuje právě spoustu soukromých věznic. No to je právě hrozný, protože co je ještě horší než stát je, když je stát, který dá nějaký pravidla strašně těsný, do kterých těsná soukromí subjekty. To je prostě největší hell. To, co může bránit ty vězně, je to, co lidi budou chtít, aby se s těma vězněma dělo nebo nedělo. Protože to, k čemu jsem se chtěl dostat, je, že já osobně si nemyslím, že vůbec vězeň, a to je jenom jeden můj názor, tohle to neberte jako nějaký anarchokapitalismus, je to můj osobní názor. Já si myslím, že obecně vězení, vůbec ten systém trestání vězení, je pro mě strašně špatný. Jakože já prostě někdo něco udělá. A teď co já udělám? Místo toho, aby ten člověk šel odškodnit toho, koho poškodil, tak já toho člověka vezmu, někam ho zavřu. No tak může odškodnit třeba jeho blízký, nebo jak, samozřejmě to nemůže napravit, jako, ale může aspoň něco udělat pro ty pozůstalí, radši než... Jako to, co já udělám, když někdo něco někomu udělá, tak já ho vezmu, dám ho do vězení. Což jako, nepomůže to jí oběti v zásadě, nepomůže to... No tak tomu útečníku na to se možná vykazat, ale tomu to nepomůže taky. Zbytek společnosti to musí jako platit, i když tím neměli v zásadě nic společného. A ten útočník se dostal do prostředí, kde asi tak to poslední, co se s ním stane, je, že se napraví, protože se dostáváme mezi samý hajzly, který už to tam takhle, a tak se vzájemně ještě jakoby budou podporovat v tom, jakože, že jo, prostě, když vezmete člověka, který je prostě nějak problémový nebo má nějaké jako zvrácené morální hodnoty, tak když to chcete jako rehabilitovat, tak to rozhodně nerehabilitujete tím, že ho posadíte mezi další, kteří to mají stejně, že jo. Protože to je jako help. Čili v výsledku si myslím, že věznice jako takový jsou prostě jako strašně špatný způsob řešení problémů jako ze všech stran, ale to neznamená, že by v anarchokapitalismu třeba lidi nakonec nedošli k tomu, že ty věznice jsou jako OK. A jako já si třeba myslím, že by lidi trestali jinak a že by šlo spíš o, že by daleko víc to bylo zaměřené na odškodnění oběti, než na potrestání pachatele. Ono se to často jako kombinuje a já si myslím, že odškodnění oběti je daleko důležitější než trestat pachatele. Když máte třeba nějakého osobního vrát, tak jako tím, že ho zavřete, tak se ochráníte jeho další jako... To je pravda, ale pokud už mám někoho, kdo už je jako takhle problémový, tak zase, jakože, nemám nic proti, jakože, když byste vy chtěla, že máte masovýho vraha a řeknete, já jsem proti tomu, aby jsme ho teda zabili za to, že je to masový vrah, tak dobře, když budete vy chtít dávat peníze na to, aby ten masový vrah byl někde prostě zavřený, tak v pohodě. A když se najde dostatek lidí, kteří řekne, hele, tady je masový vrah, a my nechceme, abyste ho prostě popravili a ty oběti taky ho nebudou chtít popravit a prostě dojde ke konsenzu, že prostě je lepší ho někam do konce života zavřít a vy to budete dobrovolně platit, tak jako OK. Ale co mi přijde problematický je, když jako máme masovýho vraha a spousta lidí řekne, no jo, my ho nechceme zabít. OK, já to celkem chápu, já bych ho asi taky nechtěl úplně zabít, nebo jako nevím, váží, ale potom... Jako co? Potom teda jako není řešením donutit lidi, kteří s tím nemají vůbec nic společného, aby platili to, že my ho nechceme zabít, jo? Platit by to měli ty, kteří ho nechtějí zabít. A ne lidi, kteří ho třeba i chtějí zabít, jo? Protože... Jako by přijde většina rozhodne pro to, že by ho chtěli. Tam vůbec nejde o většinu. Ne, tam právě vůbec nejde o většinu. To je to kouzlo. Většina rozhoduje v demokracii. V anarchokapitalismu rozhodují ty, kterých se to týká. A je úplně jedno, co se o tom myslí její většina. Je tady někdo, kdo by chtěl toho masového vraha zabít? Máme tady někoho, kdo by vyslal chtěl zabít. Všichni ostatní by ho radši nechtěli zabít. Pojď, tak já jsem to jenom tak zkrátil prostě. 3 byste ho chtěli zabít a 4 byste ho nechtěli zabít. A teď. Řešení demokracie je, budete hlasovat, ty 4 řeknou, že ho zabít nechcete, takže ho nezabijete a ty 3, kteří ho chtějí zabít, vám ještě musí platit to, že jste ho nezabili, že jo? Protože ten jeho pobyt nebyl, že musí ho řeknete. Řešení anarchokapitalismu je, zabil vám někoho třeba, tak vy řeknete, OK, já ho nechci zabít, já ho chci prostě uvěznit, fajn, když jste tam byl teda uvězněný a vy si ho to platit nebudete, protože vás to nezajímá, ale vy máte zájem na tom, aby ten masový vrah, že je to masový vrah a budete mu platit to vězení. A podle mě tohle to je jakoby
To uvažování je úplně jiný v tom anarchokapitalismu než v té demokracii. A podle mě tohle to je jakoby ta skutečná spravedlnost. Jakože spravedlnost podle mě není, že když je nás tady tolik, tak prostě si to odhlasujete a pak donutíte ten zbytek, že musí dělat to, co chce většina. Ta spravedlnost podle mě spočívá v tom, že když vy ho chcete zabít, tak mu nebudete platit vězení, a že když vy ho nechcete zabít, tak mu to vězení platit budete. A když by bylo třeba, dejme tomu, byl by tři lidi, který někoho zabil a dva z toho by ho chtěli zabít a jeden z nich by se o to chtěl starat, tak myslíte si, že je to lepší nezabít ho? To by strašně záleželo na těch soudech, ale já si osobně myslím, že by měli rozhodnout jakoby ty pozůstalí. Jakože o tom, co se s ním, jakože ten soud by měl určit nějakou maximální výši a ty pozůstalí by měli teda říct, jestli jako to chtějí nebo nechtějí udělat, jo, třeba, jako jestli třeba chtějí radši, aby je třeba odškodnil, nebo radši, aby něco, že jo. A potom, jako, či je to na tom soudci, a samozřejmě si ale myslím, že by měl jakoby primárně se starat o to, co chtějí ty pozůstalí, než o to, jako, co chce většina třeba společnosti. Tři ale já myslím o těch pozůstalých, opravdu jsou jako tři pozůstalí. Jo, co tři poslední. Kdyby by ho chtěli. Jo, tak to je prostě tak ta otázka, která už je strašně podrobná a je to zase třeba na tom soudu a je to, že je to podobně jako třeba, kdyby jsme tady byli, já nevím, za komunismu před rokem 89 a vy byste se mě ptala, jak budeme řešit donášku jídla domů prostě, tak by vám taky nedokázala to odpovědět. A tohle už je jako tak strašně detail, že na to prostě nedokážu odpovědět, protože na to by asi odpověděl ten soudce. Váš dotaz už tím byl zodpovězen nebo nebyl? Jo, byl, tak OK. Já bych řekla, že jsem hrozně škoda svědá, jako kde je pozůstalý, protože já mám nejlepší kámošku, kterou prostě zabiju, jsem s ním prostě každý den ano. A jako bydlím s ní a její máma se o ní nestará, tak rozhoduje máma nebo já, rozhoduje její tetička, kterou měla ráda. Myslím, že logicky vy, ale... A jako by to nemůžete určit, jako že prostě... Takhle, samozřejmě to nemůžete určit, ale znova opět, tam, kde máte nějaký zákony, jako teď, ve státu, tak stát řekne, že máma je její pozůstalá. Tam, kde tyhle ty zákony univerzální nemáte, dáváte tomu soudci mnohem víc prostoru, aby řekl, vy jste pozůstalá, logicky. Jestli máma se na ní nestarala, vy s ní žijete, no tak proč by měla máma rozhodovat a ne vy, že jo. Ale dneska tomu soudci zákon řekne, no máma je pozůstalá, že jo. Čili to je takový to, že ta decentralizace obecně i toho práva a toho všeho způsobí, že všichni ty soudci nemusí být vázáni nějakým zákonem, takový ty zákonné zákony a tak rozhodnout prostě musím, i když je to blbost. Ale prostě ty lidi mají mnohem víc svobody, ale i zodpovědnosti na to rozhodovat tak, jak přijde rozumný jim. Takže třeba já nevím, kdybych já byl soudce a vy byste žila se svojí kamarádkou a máma na ní kašle, tak pro mě jste jednoznačná pozůstalá vy prostě. No, ale zase, záleží to prostě. A pak by záleželo, kdyby třeba nějaký jiný soudce to dal tý matce, tak by pak záleželo, na koho z nás dvou soudců by se ty lidi obraceli víc. Takže jakoby s těma svým vrahem jediný možností, jak ho potrestali, by byly buď zabít, anebo ne. Těch možností je, kolik vás jenom napadne, jenom jsme tady řešili zrovna tyhle ty dvě, ale samozřejmě jako třeba pro mě by jakoby největší smysl dávalo, aby on nějakým způsobem odškodnil hlavně ty oběti, ty třeba pozůstalí, nebo takhle. Jakože, ale to je, je to spíš takový jako můj osobní spíš názor, než bych teď mluvil za nějaký anarchokapitalismus, ale prostě mě osobně na současném trestním právu a vůbec právu přijde, že je strašně zaměřený na trest a hrozně málo zaměřený na odškodnění, jakože oběti. A proto taky lidi třeba často se dívají špatně na to, když já nevím, třeba někdo jede ožralej, někoho zraní, to se teď stalo před asi rokem nebo dvěma, nějaký týpek jede ožralej, někoho zranil, nějakou Vietnamku, a ona potom stáhla to obvinění, protože on ji jako uplatil, že jí prostě dal nějaký prachy, že to obvinění stáhla. Ale prostě, a lidi říkají, to je hrozný, prostě je bohatý, se z toho vyplatil a takhle. Ale prostě mě to nepřijde hrozný, mě to přijde tak, že by to tak mělo být správně, protože... Nemá, ale je pořád lepší, jako nemá, ale je pořád lepší, když jí má aspoň ten bohatý, protože mě fakt nejde o tu stranu toho trestu, mě jde o tu stranu té oběti. Což znamená, že když ta ženská, kterou on srazil, radši si vzala mega, já nevím, kolik jí zaplatil, ale třeba radši by si vzala mega, než aby on šel k soudu, tak mě fakt nejde o něj, mě jde o tu ženskou. A přijde mi dobře, že on jí dal mega, ona ho nezažalovala, pokud jí to za to stálo. A ano, máte pravdu, chudej, tuhle tu možnost nemá, ale je pořád aspoň, jako, já vlastně neřeším z toho útočníka, já řeším tu oběť. A prostě je lepší pro, jako, mě, když někdo srazí, tak radši budu, jako, když bude chudej, no tak co si na něj vezmu, nic. A radši budu, když bude bohatý a nabídne mi mega za to, že mě srazil, než aby šel do vězení, protože já chci hlavně, jakoby, nějak se odškodnit, když mě zranil, a ne, a ho potrestat. To je logicky, ale zároveň, jako, když je někdo chudej a teď to přešeno, ale jako prostě srazí někde v muzeu nějakou drahou věc, tak se to bude do vězení, když to, když prostě někdo ho fakt hodně bohatý, tak si může prostě vzít pistole a střílet lidi na vás hlavu, no, prostě protože ne, se hodně zaplatím. Ne, jakože. Protože, zabrý s tím chudým, v anarchokapitalismu těžko, protože
Z hlediska státu tohle to dává smysl. Někdo udělal škodu, tak jde do vězení. Jenže co to, no to je za smysl? On udělal škodu a tak udělá ještě větší škodu tím, že mu budou muset lidi platit za ten pobyt. Ale to nemá peníze prostě. Jo, ale ono ekonomicky nedává smysl. Je poškozený muzeum. Vždycky musíme řešit, ale je poškozený muzeum. Někdo mu tam srazil sochu prostě. A ten člověk nemá nic, čeho by jako vrátil tu sochu. Tak jsem teda šéf muzea, mě ta situace jako stará. Ale to poslední, co chci udělat, je teď tomu člověku ještě zaplatit 2 roky pobytu ve vězení. Jako proč? Já se o nic mít nebudu a jenom na tom prodělám, že? Což je mimochodem to, co já kritizuju na současném jako soudnictví, tohle bude naopak špatně. A to, že bude někdo bohatý a bude střílet lidi, to nebude fungovat už proto, že třeba bez regulací zbraně kdokoliv vytáhne tu zbraně a zastřelí ho zpátky. Že? A krom toho, ono prostě dřív nebo později najde, nebo spíš dřív najdete toho pozůstalého, který jako řekne, jako ne, nestačí mi za to mega, prostě chci, aby šel do vězení nebo umřel nebo něco. A když jakoby někdo teda někoho zabije a ty pozůstalí příbuzní ty oběti jakoby budou žádat strašně velkou částku, protože se jakoby nedá vyjádřit lidský život v penězích, tak třeba že to prostě nepůjde zaplatit, že to bude moc velký, nebo budou chtít všechny zabíjet, jo? Já to nevím, jakože to jsou všechno odpovědi, které prostě už jsou strašně detailní a záleží na tom, jak by rozhodovali přesně ty soudy. Ono se to prostě nedá jako na to takhle odpovědět, že to bude tak, nebo to bude tak. Takže do čím většího detailu jdeme, tím víc já jako spekuluju a můžu vám tak nějak říkat věci, které třeba jsem někde vyčet z toho, jak to někde fakt bylo. Jako často ty moje odpovědi jsou založené na tom, jak v nějakém společnosti s policentrickým právu to reálně bylo. A já vám ani nemůžu říct, že by to tak bylo znova. Jenom prostě, jo, třeba jak jste se ptali na ty chudí, co s nima, tak to jsem prostě jako, takhle to bylo na tom Islandu, já bych to sám nevymyslel. Takže často většinou ty odpovědi, které vám dávám, jsou nějaký spekulace založené na nějaký úvaze a na tom, co v historii. Jako. Třeba zavedlo, že za brutální vraždu je odškodnění 100 000 za brutální Já nevím, já to vím, že je divný, jako, přijím, že tohle to by asi nebylo to, co by lidi úplně chtěli. Já to jakoby v tomhle... Mně to přijde jako divný. Obecně nejlogičnější je to, co lidi jakoby chtějí. A když uděláte něco takového, tak podle mě to bude moc, jako takhle, vy musíte pořád mít nějaký PR, i když jste soudce. A když budete takhle cynický, tak si myslím, že tím budete odrazovat zákazníky. I když si to třeba budete myslet, že to chcete takhle udělat, tak je fakt asi blbý postavit své PR na to brutální vražda 300 000. Prostě, jako, jo, prostě obecně, jako lidi často v uvažování o tom ANKAPu sklouzávají k tomu, že odbourávají jakoby tu lidskou složku a vnímají jenom tu jako finanční složku. A ten problém je, že ona ta finanční s tou lidskou složkou je jakoby propojená. A když se objeví podnikatel, který vám řekne jako zákazníkovi, hele, já na vás seru, já chci prachy, tak se tím zákazníky jako odežene. Což znamená, že všichni ty podnikatelé ostatně jako to dělají dneska, musí nějak tak balancovat mezi tím, jak chci co nejvíc peněz a mezi tím, hele, jako ty lidi ještě taky musí být happy, že jo. Prostě je to krásně vidět, že často lidi argumentují prostě takovým, že ten podnikatel bude dělat všechny svinstva, protože se mu to vyplatí. Ale potom, když se podíváte na to, jak fakt fungují ty firmy, tak oni to často nedělají, protože oni prostě řeknou, nechceme ho nasrat, jo. Kolikrát já jsem třeba viděl prostě ve své profesní činnosti, že se firma rozhodla, hele, tato reklamace je prostě spadlé a nemusí to reklamovat. Ale je to jako dobrý zákazník, tak my tu reklamaci uznáme prostě. A samozřejmě ne, vždycky se to také stane, ale prostě není to jenom tak, že by každý šel jenom po penězích hned. Oni ví, že když budou mít spokojený lidi, tak budou mít časem ještě těch peněz víc. Tak já jenom ještě, jsem to vlastně dělal, já už vím dobrý. No. By the way, kdyby vás to někoho víc zajímalo, tak mi můžete napsat na Facebook, já vám můžu poslat e-book. Jo. K tomu, který napsat. To je pravda. A nebo zároveň vám to můžu napsat. A nebo já vám můžu taky cokoliv poslat. A no, jako, rozhodně jsem jako rád, že jste se tady, já jsem nečekal, že tady bude takovýhle kroužek jako lidí, který to zajímá. Tak jde o to, že dneska, i když teda jasně my platíme tomu člověku prostě pobyt ve vězení a všecko, a přitom nás to trochu chrání. Vezmeme si, že tady je prostě nějaký jako psychicky narušený cápek, co prostě zabíjí lidi. Ano. A teďka on jako má nějaké peníze, jo. Teď on je u soudu a ty pozůstalí si řeknou, OK, dobře, my ho nechceme zabít, my mu ani nechceme platit pobyt ve vězení, my prostě chceme, aby nám dal prostě peníze za to, že nás za to, že nám prostě zabil tamhle tetičku. Dobře, porad přijde, vezme peníze, dáme je za tetičku a potom si půjde veselé prostě zabíjet dál. A to jako, já nevím, mě to nepřipadá úplně dobrý v tom smyslu, není to dobrý, že... ale on může přijít kdokoliv, kdo vyjádří tuhletu obavu a v momentě, kdy takováhle obava bude panovat, tak to neprojde, že jo. Jakože obecně vždycky stačí, aby, jakože, vlastně já vám tady dám nějaký odpovědi, které odvozuju od toho, jak se chovali lidi.
Ale obecně stačí, když nějaký obecný přání lidí bude v rozporu s tím, co vám tady říkám, a ono bude platit samozřejmě to přání těch lidí a ne to, co já tady říkám. Že? Já se prostě snažím jakoby nějak modelovat tu společnost, ale samozřejmě to, co tady říkám, nejsou jako zákony, které musí platit, to je něco, co se tak snažím jako odvozovat. Že? Takže prostě zrovna ten případ, který jste uvedl, jako jasně, tam by to takhle asi nefungovalo, protože přesně z toho důvodu, který jste uvedl, to by ty lidi takhle asi nechtěli. Že? Každopádně já vám moc děkuju, že jste přišli. A co se týče jako všech, co jste tady zůstali, tak Richard měl dobrý nápad s tím e-bookem. Pokud kdokoliv chcete, já mám vlastně tu knížku, kterou jsem napsal, můžu vám ji dát jako e-book nebo audioknihu a jako já to, jako když jste tady takhle byli a vydrželi, tak vám ji klidně nám jako zdará. Když mi napíšete na mail urza@urza.cz a napíšete, že jste tady byli v tom kroužku, tak já vám pošlu audioknihu a e-book, kde se můžete prostě dočíst, co budete chtít o tomhle. A nebo stačí, když jste řeknete Richardovi, on nám to taky dá. Čili je to prostě na vás, jako rozhodně jako to. A my taky děkujeme. Já myslím, že to bylo zajímavé, když jsme třeba spolu někdy v těch nesouhlasili. A to bylo super, že jo? Vlastně jako ten nesouhlas je skvělý, já to mám jako hrozně rád prostě. Když, a hlavně vy jste se třeba skvěle ptala, že jo? A jako více lidí se tam skvěle ptalo. Jakože třeba, když jsem tady byl před těmi dvěma lety, tak se mě to trošku to bylo taky jako, že na mě ty lidi hrozně požvávali a vlastně jako neměli moc zájem se něco dozvědět, spíš jako to tak jako se hodně řvalo a vlastně hlavně jeden učitel se do toho jako hodně přidal. A ten byl úplně jako expert na to, že mi byl schopen třeba 10x skočit do řeči, když jsem říkal jednu větu, vždycky jsem řekl dvě slova a mě přerušil. Ale jako teď mi to přišlo super a přijde mi, že jako fakt ty otázky byly hrozně dobrý. Takže já vám fakt děkuju. Mějte se krásně. Díky. Ale ještě, že napadlo k tomu, co jsi říkal, s těmi dětmi, které se, řekněme, nebudou chtít postarat o svoje rodiče. Ano. Právě naopak nezpůsobuje to, že my tady máme malou porodnost, tím, že nějakým rodičům řekne. Možná jo. Otázka je, jestli jakoby malá porodnost je dobrá nebo špatná. Ono se obecně soudí, že špatná. A já si osobně ani nemyslím, že prostě malá porodnost a to, že by, jako kolik nás má být, 10 mega, 5 mega, 15 mega, jako obecně se straší jako s malou porodností, že by jako ubejvali lidi, ale já si myslím, že to jako nevadí prostě. Jako ano, ono to vadí tomu současnému důchodovému systému, ale obecně to jinak nevadí. Ale potom tím, že třeba nemají tolik dětí, protože si myslí, že nemají, že budou mít tu jistotu, tak si nakonec nebudou mít, protože mají málo dětí. Jo, jako je to možné, já těžko říct. Každopádně já to vypnu, takže díky za dotazy a za všechno.